Pak vlastně začal chodit s mým bratrancem. Víte? to už je dobrý, dobrý Beverly Hills. Jako je to dobrý, když si to jako chlap zažije. že ta holka z toho fakt jako vymete. No a jak jsi si ji získával teda? Mě většinou vždycky zajímaly holky, který, v který jsem měl pocit, že o mě nemají zájem. Ale to je prostě jenom ten neuvěřitelný jako přepal Přes. toho adrenalinu. Mm. To je fakt, jak kdyby si zdál jako pět koulí, prostě nejen. Mm. <laughs> no. Určitě okruh lidí si řekne OK, tak tohle je prostě nějaký progres a dokážeme se vlastně na Adama dívat už jako dospělé. My se nesmíme bát toho, že někdo je úspěšnější než my. Michal Hubík podcast můžeš podpořit nákupem produktu značky Vilgain na odkaze aktin.cz lomeno mhp. Díky moc. Adame, vítej v podcastu. Tobě je 26 let, narodil se v Praze, jsi muzikant, jsi zpěvák, jsi herec, jsi Daber, to jsem se dozvěděl až teď. Tak si tis... jde k tomu herectví vlastně docela. Jo, dabej, <laughs> ale tím, ne, že ne, jo. Spoust... Je všichni, ne, da, všichni herci, ne? Prostě jo, jako tak ale fakt, že to je hodně podobné. Jako vychází to z toho, bych řekl, do jistý míry, a... no mělo by, takhle mělo by, no. Jo. A ještě máš i moderátor? To je taky trochu. asi pro za mě spojení s tím herectvím hodně, no. Hmm. Takže bys jsi řekl herec a muzikant, ale i nebo hudebník, performer, zpěvák, nebo performer, takovýho asi, entertainer, ne, ne? entertainer. <laughs> so, celebrita, slavný člověk. <laughs> tak to se asi pak už pojistím, vlastně, co člověk asi dělá, nebo když se to pojistím, uh, co děláš s tou profesí, tak je, je to lepší, než když jsi jenom celebrita, bych řekl. <laughs> Jo, je fakt, že spousta celebrit v Česku jsou takový ty lidi, kteří se stanou celebritou, protože mají třeba nový prsa nebo něco, že jo. No jasně. Ale ty máš nějaký výkon. Ale chlapi většinou musí udělat nějaký výkon, ne? Aby vůbec někdo, jakože nebo jsou nějaký hezcí chlapi, co prostě jsou jenom hezcí? Já myslím, že jo, že já myslím, že určitě. Určitě budou nějaký strašně slavní modelové někde v Miláně, který vydělávají miliony dolarů a je prostě možný. se umí dobře jenom tvářit. Hmm, Krásný je. život, jako. <laughs> Ty jsi chtěl být vždycky slavný, protože na jednu z těch otázek, co ti myslím, Veronika dávala, tak už odpověděl, že fame je něco, co bys si vybral raději než něco druhého. To už nevím, co to bylo, ale. Jakoby uvědomuješ si, nebo byl jsi jako malej takový ten, hmm. že já chci být vidět, chci tu pozornost, nebo jak jsi to měl tady to kde se to v tobě vůbec? Určitě jsem jako měl rád pozornost, pamatuju si, že když jsem byl úplně jako dítě a v útlém věku, nevím, 4, 5, 6 let, tak jsem, tak jsem fakt rád jako předváděl různé jako divadla a převlíkal se do různých kostýmů a prostě vždycky jsem nosil jsem třeba jako v oblek do školy nebo takhle, prostě mi hmm. že mě to prostě bavilo, uh, to Zaprý s... to bylo spojené s tím, že jsem mi vždycky líbil nějaký film nebo jaká postava a snažil jsem se do ní jako vlastně převtělit, takže, mm -hmm. takže když jsem mi líbil jako James Bond, tak jsem prostě nosil na hřiště prostě oblojek. Jako to jsi koukal jako malý na Jamesa Bonda? No, je jako byl to jeden z prvních filmů, který se jako, který registruju, no, třeba jo? v šesti. mi pustil jako, tam jsou taky úsměvný ty bondovky. A zase zároveň táto mi pustil filmy, na který se chtěl dívat i on, takže, takže mě moc nebavily ty dětský potom, no. A starší bondovky nebo ty, navěři? ty starší, že jo, ještě s Roger, Kuchon Moorem, Connery. s Roger Moorem a s Sean Connerem. Myslím, že první, co jsem viděl, byl Moonraker, taková ta z toho vesmíru. Aha. a ty novější jsi pak taky pouštěl? Nebo ty ne? Jasně, je to jako, tak to mě provází celý život. Tak je který je tvůj nejoblíbenější? Tak to je jasný, že Daniel Craig. Jo? Jasně. Fakt. A tak to není jasný, spousta lidí no. ho nemá rád, třeba já se ptám holek, jako by, který, nebo ty vole, já se ptal jsem se asi za život třeba čtyři holek, který James Bond se jim nejvíc líbí a žádná z nich neřekla Daniel Craig a to mě docela odradilo. Jako. Jako od čeho? Od toho mít ráda na krej, je, od, no, no, ne, od, od, nich, jako no. Protože si říkám, já tě, myslím, že on je, je brutálně dobraj. charismatický. By the way, jestli jsi viděl tu jeho reklamu teďka na tu vodku no, byl Belvedere, no. což je, je úplně jako senzační. Ale, ale pro mě zase z toho hereckého uh, pohledu je skvělý, že ty roli dal uh, jako život. Jo, že že to nebyla taková karikatura, ale že, mm -hmm. že, že to byla prostě reálná postava, hloubku, která prožívá, prožívá jako nějaký příběh, nějaké emoce a, jo. a to si myslím, že pro mě to asi nejdůležitější i jako člověk, který vlastně jako miluje film. No ty já budu mít problém se tady nějak chytit v tom rozhovoru, protože ty máš jo, toho, o tobě hodně a máš hrozně moc jako vrstev. Mm -hmm. A ten film, teda když řekněme, že ty máš za sobou Banger, což je film rok starý, točený na iPhone, úplně velký ohlas to mělo, že jo, mm -hmm. v Karlových Varech a podobně. A ty chtěl bych herec vždycky, protože tvůj táta byl jenom muzikant, ne? Mm -hmm. Vůbec herectví to v rodině mm -hmm. nikde není. Mm -hmm. Tak kde jsi sobě, kde sobě našel tady tuhle touhu? Mm. Já myslím, že to je částečně po mámě, že máma měla nějaký sklony v mládí k tomu, že, že dělala nějaký mm. divadlo a já jsem vlastně, moje ségra se věnovala divadlu. Takže já Aha. jsem vlastně uh, byl na nějakým představení uh, ségry, bylo to taky jako divadlo vlastně, jak se to uh, dá správně říct, uh, um, taky amatérský divadlo, kde, kde ségra hrála um, a uh, jedna z vlastně z těch holčin, který tam s ní hráli, už dělala jako asistentka v castingové agentuře. No. A zrovna hledali kluky do filmu Kráska v nesnázích, což byl můj první film. Mm -hmm. A mi bylo 7 let. A pozvala mě na ten casting a tím, že vlastně Anja Geislerová hrála tu hlavní roli, já jsem měl hrát jejího syna, tak, tak tam byla jako jistá podoba, že jo. Mm -hmm. a, a tím se to nějak jako a vlastně pro mě stalo, že jsem, že to herectví byla vlastně ta první zastávka, no. No a jak, jak to, to si asi úplně nepamatuješ, ale něco z toho máš, ne? Já Bavilo si to vlastně nebo... dost všechno, jako. Já si pamatuju dost živě celý ten proces od těch, castingu až po to natáčení. Hmm. Já jsem si říkal, že tak to je něco, co jako, já už jsem jako vlastně v takhle útlém věku pochopil, že to je to, co chci dělat, že už jsem to měl jako daný, že že tohle jako je ta moje cesta, takže už jsem nad tím nikdy pak nepřemýšlel, že bych dělal něco jiného. Hmm, analyzoval jsi, proč, protože máš tam spojený všechny ty věci, co chceš, jakože ten potenciál toho, té slávy nebo to, že tě lidi rozeznají. Myslím si, že to vůbec nebyl jako nějaký prvotní uh, jako motivace. Mě, mě spíš hmm. bavila ta práce na tom place, uh, ta filmařina jako taková, uh, ten, ten proces toho prostě natáčení toho filmu od toho, kdy nějakým způsobem jako máš ty čtení zkoušky, nějak si jako stavíš tu postavu, na, či, na čím jsem samozřejmě tehdy jako nepřemýšlel tak hloubky, když jsi dítě, tak spíš tak jako existuješ. Ale vnímal jsem tohle No a um, pak to natáčení bylo samo o sobě jako fakt to parta prostě okolo toho filmu a všechno. Vytvoří se tam stáhně? Jo, tát? tak to trval, trvalo prostě dva měsíce a vlastně mm. to byl takový jako dlouhý tábor s dospělákama, že? Mm. Takže mě to, to bavilo být s dospělými lidmi, mě vlastně jako nechybělo to, že jsem se neviděl jako se stejně starýma dětma. Mm. Uh, jsi fanoušek hry o nebo něco takového, nebo eviduješ to jenom, že to existuje? Nebo jak to jako máš? líbily se mi nějaký ty filmy, ale že bych nějak úplně si na tom ujížděl, tak to moc ne. No. Že tam teďka vyšel nedávno nějaký film, jakože dokumentární, že vlastně. To jsem zaregistroval. To zaregistroval. No tak uh, tam se hodně probíralo právě to, že oni to natáčeli v jakési lokalitě a úplně se z nich stala jako taková rodina, víš, že mm -hmm, a hrozně měli. na to jako vzpomínali a úplně měli jako deep relationships a přijde, jak kdyby prostě jim to vlastně i částečně ublížilo, protože oni si vytvořili jako děcka, takovou úplně fik, takový fiktivní svět, mm -hmm. ve kterým všechno bylo super a pak se často třeba nechytli už dál, jakože třeba Red Cliff ani Emma Watson vlastně v tom herectví, jakože se, že oni byli vlastně uvízlí v tom Harry Potter světě celý to svoje dětství a mm -hmm. všichni prostě mají, to je Harry Potter a to je Hermiona a jakože... já myslím, že Daniel Radcliffe on jako jo, on udělal, on udělal, i ta Emma Watson, jakože hezký filmy, ale já myslím, že možná třeba konkrétně té Emmy Watson, jsem pochopil, že, že ona se věnuje jako jiným věcem, jo, že prostě, no. že, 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 že už prostě mají vyděláno a, a ten Daniel Radcliffe spíš mi přijde, že dělá věci, které ho jako vyloženě baví, že už mm -hmm. nemusí věci dělat pro nějakou slávu nebo pro peníze, protože už jich prostě musí mít jako obrovský, uh, obrovský množství, mm -hmm. takže se dostal potom do fáze, kdy může dělat jenom vlastně věci, který, který ho fakt jako baví, což mi přijde skvělý. Mm -hmm. No tak jenom, že v tom eh, bylo jako zajímavé tak jak oni měli prostě takový to úplně jako pohádkový dětství a jak o tom vypráví, je úplně fascinující, že, že oni si skutečně zažili tu věc, víš, jako, že toho mm. Harryho potřeba jako reálně a stali se snad i těma postavama částečně tím, že s tím tak žili a všichni jako ten, ta manie, která kolem nich byla, víš, že oni se úplně stali těma postavama. A u tebe je to něco, protože i přece jenom ten banger, já jsem to teda nakonec se na to nestihl podívat, ale ale kluci mě vykládali, jako o čem to je, ne, nebylo to jako, nebylo to o tobě, ale jakože nebyla, nebyl ten Alex, nebo není ti jako blízký? No, já myslím, že když hraješ jakoukoliv postavu, tak uh, lidi prožívají víceméně podobné emoce, to znamená, nebo podobné, jako ty příběhy se tak nějak jako míchají, ale vlastně vycházejí z toho stejného, takže, takže určitě v každém příběhu si najdeš kousek sám sebe, v každé postavě si najdeš kousek sám sebe, protože nemáš, z čeho jiného by si bral, než ze svých vlastních hmm, hmm. jako zkušeností nebo, nebo nějaký té emocionální paměti, takže. Um, co třeba z toho, co on je, tak kde se třeba našel, nebo říkáš, nebo v čem ti to třeba... Tak já myslím nejde. takový ty vztahové věci, který tam vlastně jako Alex řeší, že, že mu jako holka prostě, že má, že má strach, že jeho holka prostě začne chodit s nějakým tam, s nějakým starším jako podnikatelským týpkem, jako, mm. tak, tak takové věci, nebo taky to, že máš strach protože že ta holka uteče, tak to asi myslím zažil jako každý, mm. každý chlap méně. Mm. No ty si vůbec ty holky hledáš takový jako high level, protože tě horší ten strach jako úplně mít ne, nebo takhle, můžeš ho mít, ale asi ho nemáš takový, když jste holka je nějaká jako to modelka. Já spíš, a... jsem, jsem tohle to prožíval, když mi bylo fakt míň, jako, když mm. jsem byl prostě... No, Třeba ten, 16 nebo... No, přesně tak, jakože, A to no, už tenkrát mýbrat. byl docela, jako, že měl skvěle sebe hezký holky, ne? Nebo ne? Tak dalo by se to asi tak říct, no. Tak pomalu už, tam, <laughs> už šel jsem na tu trajektorii. Tak jo, tak jako samozřejmě krásný ženy, to je něco, co nás může zajímat, takže uh, <laughs> mě to zajímalo. <laughs> A uh, jo, jakože těch to, krásných těm... žen jsem potkal, uh, jako byl jsem rád, je mi obklop A je to něco, co tě motivuje i částečně v tom, jakože na sobě pracovat? že abys mohl vlastně být... Uh, jako stěch... zajímavý pro ně. <laughs> no jako i s způsobem jo, um... že Protože proč bys to všechno dělal, protože ty jsi 26, 25, 30, pod 30, 30. Je, co ti jakoby žene vpřed, víš? Že být tak... Jako, jako nechci být, no... Tak já mám jako vztah, který vlastně už mám dlouho a já jsem v ním jako spokojený a vlastně jako... Uh, je to jako monogamní star, prostě a, a, jako nemám vlastně teďka nějakou potřebu v nějakým dostávat ten approval jako hmm. tím, že za mnou chodí jako hezký ženský a vlastně mě jako hrozně chtějí. Myslím si, že tohle to bylo dlouho, dlouho můj motor nebo, nebo bylo to něco, co jsem jako hrozně uh, nějak honil um, honil se zatím a cítil jsem, že to je nějaký, nějaký jako nějaký legit check, jako to, že prostě uh, můžeš chodit, jako, že vlastně jako ty krásné holky uh, jsou jako dosažitelný a můžeš hmm. s tím jako být a oni chtějí být s tebou. Ale myslím si, že to jako je taková past, no, svým způsobem možná, jako hmm. když se vydáš touhletou cestou vlastně jenom toho, že... Jako, že se snažíš furt někomu jako zalíbit no, hmm, méně se soustředíš, jako, že to chceš ty do. Já myslím, že jako, kdy... Pok když je ve vztahu a věnuje se tomu vztahu, tak už tak je to vlastně jako svým způsobem, je to nějaká zodpovědnost a, a jako musíš do toho dát tu práci nějakou a musíš se snažit, a, ale jako ten život vlastně, kdy, kdy jako nejsi ve vztahu a vlastně furt řešíš nějaký ženský, tak mi přijde, že a, že fakt na tu práci a vlastně sám na sebe jako ti nezbude vlastně žádný čas, protože bych řekl, že to je zase jako další rychlej dopamin, který nějakým způsobem hmm. že jako honíš a pak to zmanežovat všechno. Jako je myslíš jako... ten sex s těma holkama nebo myslíš jako i dopamin nebo ten approval od nich, že ti jako i chtěj nebo jak to myslíš teď? To já myslím, že u mě jako já jsem nikdy neměl um, jako když jsem měl takový období, kdy jsem s nikým jako nebyl, když jsem jako hodně randěl. tak ten sex pro mě nebyl, jakoby ten, jakoby nebylo to, na, na, nebylo to, to pro mě jako to, vyhledáváš. Um, nebo ten cíl, jo, že mě, jo. mě spíš jako bavilo um, ten proces, jako z toho, že potkáš tu holku a že vlastně nějakým způsobem jako navazujete hmm. nějaký uh, kontakt a, a pak vidíš, že jakoby se jich dostaneš do té přízně a a tenhle ten proces mě na tom bavil by mnohem víc, než hmm. jako vlastně už to finále. No a jak jsi si získával teda? Ten proces, když mě většinou, Mě vždycky zajímaly holky, ve v který jsem měl pocit, že o mě nemají zájem. Hmm. Hmm. Což asi má... Mě, nemají to všichni. Nemají to všichni chlapy možná, no. ale... Já prostě... Takže jsi uh, si bych chtěl si dobít? Nebo... je <laughs> strašný slovo to říct jako dobít, ale, ale bavilo mě když to nebylo vlastně zase tak jako jednoduchý pro mě. Jo. No a jak jsem to, jak na to šel, jak jsem no, to koumal tady to? <laughs> jak jsem to koumal? Ne, že by mě to samozřejmě zajímalo z osobních úrovnů, no ale když knížku tak nějakou? Už. <laughs> ne, to nevím, <laughs> nevím jestli já jsem ten správný člověk, co by o tomhle měl psát knížku, ale um, nevím. Um, asi se skvěle přetvařovat. <laughs> Takže zjistil se pořádně. co ne, ona by tak, chtěla. A... Já myslím, že pokud člověk je empatický, tak, tak dokážeš odhadnout toho člověka a vlastně nějakým způsobem jako... my chlapi jsme v tomhle podle mě, ne všichni, ale některý jsme jako dobrý v tom, že vlastně dokážeme říct těm okám, co chtějí slyšet. Jakože namodelovat se podle toho, co ona... No tak odhadneš, říká, že by mohla odhadneš chtít. jako, co hmm. prostě už to máš v nějakých kategoriích, prostě ty ženský už tak jako potom nějak cítí, že OK, tak tady musím zkusit jakoby tohleto a, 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 ta asi bude mít ráda spíš tohle, takže, což je ale strašně neupřímný zároveň, že jo, vlastně to jako nemůže dovízt k něčemu, jako byla ta ženská nejenom uh, vlastně přijde na to, kdo seš ty, Aha. tak může jako okamžitě ztratit <laughs> vlastně zájem, že protože a člověk si dělá prostě jako jenom jenom tou lepší jako verzi, což je možná pokaždý, když s někým začínáš třeba přesně, bejt. Přesně no a k tomu se podle mě nevyhneš, když, tomu se asi nevyhne, když no. půjdeš na rovinu, protože ona má nějakou představu o tom, co chce a podle mě nějaký ten základní ček je toho, abys ty přišel na to, co to je, byl schopený to dát a pak mm -hmm. je to o tom vyjednávání postupně, že se stane s tím. Takže jsme ty pávy, život, se jako no, přesně, že jo, prostě jako napažujou, že jo. Přesně. Vypéra prostě. A oni wow, jo no, to, to co hledala a, celý život. A pak to, pak to jako splastne celý, no, takže jo, je to, je to jako vtipný, je to tak jako, je, jsme, jsme opičky, jako já to, já se hrozně rád koukám na dokumenty, v Ohošimpanzích a nějaký teďka nový návac, na Netflixu Boží a vlastně jo? se strašně vidím v tom, jako jo, že to vidím dobrý. v tom prostě nás lidi, že prostě jsme opice, jakože to určitě tam schováme. Jsme mluvící opice, no. Um, no, uh, Ale ty jsi historicky zmiňoval nějakou slečnu, že jste spolu byli jakýsi jaký další dobu a po třech letech zjistil, že to není vlastně člověk, uh, kterýho bys jakoby původně očekával, že to je, něco mm -hmm. takového tam zmiňoval, nevím už, která holka Čiž to byla. Může stát i třeba po, po to 20 letech taky. manželství. No. <laughs> že jsi vlastně rád, že se to stalo po třech letech, <laughs> jo, jo. a ne po 15 letech. Jo, já myslím, že to pak je horší, no, když už máš rodinu a, a najednou si poskládáš ten život a najednou zjistíš, tak ono to asi je tím, že lidi se mění, že, jo? že prostě mm. se nějak ty křivky chvilku potkají a pak se zase ano. jako rozejdou a buď se se někde spojí, nebo ne. Tak tohle to bylo, jako, já myslím, že jako je to dobrý, když si to jako chlap zažiješ, tady, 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 tady jako, že ta holka z toho fakt jako vymete prostě. Mm. Já myslím, že to je, že to je dobrý jako ego check a, a vlastně uh, co ti udělala? Nevím, jestli to veřejný, nebo jestli to psalo, protože o tobě píše Boulevard docela e, dost. Jo, jo, a no, tak že jako jste nějaký se nějak... nevěry, jakoby no. tohleto a pak a to. byly to takový ostřejší pak... nevěry někdo jako z tvýho okolí, nebo? No, jakože pak, pak vlastně on začal chodit s mým bratrancem, víš se, tak takže výra. to bylo jakoby, to bylo jakoby, <laughs> si říkám, že to už je dobrý, dobrý Beverly Hills. <laughs> to už je takový evil, víš, když vyloženě ta holka začne, no, jako, začne jít... Jakože, jako bylo to, bylo to hmm. Jakože si řekneš, jaký se vůbec toho jako může jako stát v reálném světě. Protože ale... Protože emoce, není to kvůli tomu? Víš, že, pro prostě, že, že, holky milují emoce obecně, a když to je něco fakt, co s těma emocema prostě tvičí úplně brutálně, což je, když vybere si jakoby, třeba rodinný hodří No, ne, ne hele, nevím, to jako já už vlastně uh, asi nemá cenu vlastně se bavit o tom, proč se to stalo, nebo jak se to stalo, prostě se to stalo. Hmm. A ale vlastně jsou spolu do dneška, no, takže asi, asi bylo, to tak mělo, ta, to tak, tak mělo mělo být. Dívný, ale nebo jako divný. ale zůstalo to v rodině, tak <laughs> No jak jsi um, to snášel, jak se s tím vypořádával? Blbě. Hmm. Hodně mě to zamotalo hlavu, abych ti pravdu řekl. Um, jsem, uh, nevěřil jsem nikomu strašně dlouho a jako hmm. vlastně to spustilo takovou spirálu nějaký jako destrukce. A, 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 to vlastně bylo jako, to bylo jako trauma. No, ty 2018. Mm -hmm. Takže, Takže z toho pak vzniklo to 2.0 album i částečně, že částečně, to jako je mělo no, vlastně, vliv na to? Jasně, určitě, určitě to jako mělo na to vliv. Takže jako by bylo to nějaký trauma, který jsem si mm -hmm. to jako odnes, když se jako zradí vlastně, jako jak člověk, ze se kterým seš, tak zároveň vlastně jako by tvůj jako vlastně rodinný mm -hmm. tak je to, je to, to bolestivý, no. Ty zmiňoval jsi i něco v tom uh, stylu, že že jsi měl, jak jsi to tam popisoval, ale nějak jako tako, taková ta láska level jako 10 z 10 tam byla v tomhle případě, protože ne vždycky to tak je, víš, ale jakože taková ta ultimátní, že toho člověka máš fakt jako brutálně rád. Já si myslím, že to spíš možná uh, jakoby že, to je, taková, že to, to je takový ten druh lásky, kdy už nevíš, kdy se to jakoby podle mě dá zaměnit za nějakou jakoby závislost, jo víš. A, a to si myslím, že není ve finále, že to není láska, že to je spíš hmm. jako na to, že jsi někoho jakoby zvyklý. Hmm. Že jo, že nebo možná je to nějaký druh lásky. Je to jako, jako až druhá trochu, ne? Že jakoby... Myslím si, že jo no. No. Myslím si, že že, jo, že to není, není určitě udržitelný. Hmm. <laughs> a ani, ani vlastně vztah, který mám teď, tak tak třeba ten vztah, který mám teď, prožívám úplně jako jinak, Mám s čím, či s čím spů, jako, je to jako, jako je to hrozně čistý, já osobně cítím, že jsem jako vlastně uh, víc schopný pak uh, jako upřímně si vážit třeba jako tý natáky, s kterou jsem, že um, je to takový jako, cítím, že to je a že jsem vlastně na to už jako připravený ty emoce nějak jako uh, si zpracovat v té hlavě, hmm. víš, že, že to není, je to za mě takový klid, že není to prostě tak, to, že si prostě skočíš z posledního yes. patra prostě výškový budovy mm -hmm. a víš, že se prostě rozmlátíš dole na, na, na tom betonu, jo. Jo. Což, což jako, když člověku je jako 18, tak uh, má spíš tendenci k tomuhle tak musíš, <laughs> to, musíš si to poznat, že jo? Musíš si to zkusit no, jasně, a prostě, no. jakože šance, když jak popisuješ se, rozběhneš proti zdi, tak je, nebo skočí z něčeho, a šance, že se jako vysekáš, je docela velká, protože do toho jdeš prostě all in. Je a... jako láska, nenávist, láska, nenávist. Víš, no, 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 no. jako je to vždycky jenom krůček od sebe. Nebo hmm? možná je to to samý, akorát trošku jako... Ne, je to <laughs> pravda. Pokud se do toho úplně položíš, je prostě 100%, Mm. tak je pochopitelný, že jsi úplně na té hranici mezi těma dvěma polama. Spíš, co třeba vnímám teď, že si určitě zachovávám svůj vlastní život a svoji práci, že mám ty pilíře, víš, jako práce, Jasně. vztah, rodina, ale nesmí se to jakoby požídat navzájem, jakmile strať, protože pak, když jako jedno vypadne, tak když ti vypadne práce, máš rodinu, vztah, tak prostě ti to podrží k tomu se dát zpátky, jakoby vrátit ten pilíř z zpátky. zpátky, nebo minimálně vždycky jsou jako dva, ale to je jako vizualizace prostě nějakého mýho jako stavu a to jak přistupuju k věcem. Ty pilíře to máš v hlavě i z toho důvodu, že historicky jsi nějaký problémy, z anxiety, z satarity úzkosti, protože jsi vnímavý, umělecký typ, který nebo umělecký. Mm -hmm. Já si myslím, že umělci jsou čistě, to je jenom jiný název pro kreativní lidi, kteří jsou v spojení se svým, schopnost má vnímat věci pocitově, emočně a jsou jako v nějakým, jak to říct, prostě jsou sami se sebou, jako hodně komunikují mm -hmm. a znají se, a protože spousta lidí. Hobby. Jo. Jo, jak, jak, prostě houba, a. kterou utíráš prostě tabule, jo? že prostě fakt nasákneš, nasákneš, toho víc, než bys chtěl někdy. Mm -hmm. A je to těžký to vypnout a myslím si, že to je třeba důvod, proč spoustu umělců jako zneužívá prostě jako látky návykový a mm -hmm. prostě nebo nakonec dojdou k nějaký církvi. <laughs> <Jo. laughs> že, že, je to jako jenom nějaký prostředek, jak jako stlumit Hmm. To, jak vlastně moc vnímáš nějaký věci. Jak tě jako ovlivňují nějaký věci, jak tě ovlivňují lidi a interakce s lidmi a, a, no, myslím si, že to, jak je, jako, že to je třeba jeden z důvodů, proč si myslím, že tolik jako skvělých a geniálních umělců prostě to vlastně už nebylo ani schopný dál jako uníst ten život, vůbec hmm. to žití. Hmm. Takže, takže myslím si, že je to... Uno. Uníst. To znamená, že to bylo tak stimulující nebo tak extrémní. Si myslím, že u, Le nebo jako u Robina Williamsa asi znáš. Uh -huh. Ten se z zabil, že jo, nějak. A Chester, nebo já jich jako i moc neznám, ale pár jich je takový hodně známý, že jo, z Linkin Parku, ten hlavní, ten frontman. Chester Be Bennington. Chester <těk> no, to znamená, že. Třeba, jsem si ten. myslel, že to je, že to jsou highs and lows, tak jak jsi to popisoval ty, že když on dá nějaký koncert a teďka prostě tam máš před sebou, nevím, 60 tisíc lidí a oni s tebou zpívají ty tvoje songy, tak to podle mě je tak emocionální rush, že ty musíš být v takovým hypeu mm -hmm. i i potom, že přirozeně musí přijet, přijít ten lows a ty lows jsou o to víc jakoby hlou, hlubší tak jestli je, jako, nevím, jako co jsou ty důvody, že ten člověk si pak jako, sáhne na ten život, ale je to tady tohle nebo není? Jako nedokážu mluvit jako za všechny l, umělce a interprety, no. ale určitě jak říká Keith Richards, jako když odehráš koncert pro 60 tisíc lidí, tak se asi jakoby nejdeš domů zahrát ping-pong, víš co. Mm -hmm. Jakože mm, um, Robbie Williams, o tom mluví, mm -hmm. a kdy měl ty stadionový koncerty třeba čtyřikrát v Wembley a že vlastně nemohl už, on je soubr už spoustu let, ale že byl strašně závislý na prážcích na spaní, protože prostě nemohl po tom, co 50 50 lidí, Eminem, prostě nemohl usnout. Jako. No. Takže um, jako tohle je těžký, tohle je těžký. Já to, já to sám pocituju, jako když hrajou hraju mnohem menší koncerty, ale prostě když tam jsou lidi, tak ten náboj, ta energie je jako podobná. Um, a jako těžko se ti najednou by to vypne, jo? Hmm. že třeba přijdeš domů a, a ještě fakt ti nejde spát, protože <laughs> no, je to takový dojezd. No, hmm. no to, protože že ono já třeba jsem viděl nějaký ty záznamy jako tvých těch, tak ty do toho fakt dáváš nebo prostě pustíš tam ze sebe, co v tobě je, že jo na tom koncertu. Ty jak to snažím jako jí... Jak to, jaký to je prostě, když tam ze sebe prostě odevzdáš úplně to maximum a dáš do toho, do toho hlasu, do toho prostě projevu celkového úplně maximum, abys to předal těm lidem, kteří tam přišli na tebe. Jaký to je tady tohle? Já myslím, že to je jaký příjemný spojení sám se sebou, jo? Že, že vlastně v tu chvíli jsi jenom tam a neřešíš jako co bude potom, nebo co bylo předtím. že jsi, jsi tam v tu chvíli a myslím si, že třeba podobný pocit můžou mít jako fajteři, kteří jdou hmm. Yeah. si do klece se yeah. Že je to, je to prostě, je to, je to moment, kdy, kdy tam jsi sám se sebou a, a, žiješ jenom v tou chvíli. Máš takový ten a... peak performance moment. No, jako je to, je to, je, to, je to koncentrace, jako, um, ani se nemusíš snažit se soustředit, prostě se soustředíš, je to prostě přirozený, ty lidi ti nějakým způsobem motivují. A, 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 dávají ti tu energii a cítíš to očekávání a zároveň tam je ta hudba, která prostě, s kterou máš nějaký hmm. jako hlubší vztah a slyšíš ji a vnímáš ji. A, a, když to máš jako natrénovaný, tak, tak víš, co máš dělat ani vlastně jako už podvědomě ty věci děláš. No že vůbec nepřemýšlíš, jsi maximálně nějaké flow a, mm. a snažíš se ze sebe dostat prostě maximum a sleduješ i publikum a takhle, nebo jak určitě, celý jakoby probíhá. Tak když vnímáte, lidi, každý publikum je jiný, že jo. Mm. Každý Proce to místo jsi... má jiný vibe, pak kde hraješ, takže, takže tak. Na, na třeba často hraješ festival, nebo jsem hrálo jako hodně festivalů, kdy třeba hraješ a nejsou tam úplně tvoji fanoušci, jsou tam prostě lidi, víš, jako, který se na tebe přijdou yeah. podívat a, a ty tím musíš jako přesvědčit třeba. Mm -hmm. Že jako řekl, ok, jako, koncert, víš, nebo, nebo na piču, víš, yeah. <laughs> yeah, yeah, yeah. Takže to je někdy, to, to, je to nejtěžší, že vlastně hraješ pro lidi, kteří nejsou přesvědčený o tobě to je jako, to, je, to jsi nejvíc nervózní a to je vlastně ten moment, kdy se potom mě ukáže, jestli jako na to máš nebo ne. Mm, a Když vo, s... obereš vlastně všechno, všechen ten hype z toho. Mm. Je to zase motivace navíc, je to určitě nervozita navíc. Na druhou stranu, když na tebe přijde spousta lidí, tak to je Jako skvělý. ale jakoby tvoji fanoušci, mm -hmm. tyjo, tak já bych se možná ještě měl takový větší stres z toho, protože oni mají Nejo. očekávání, že jo? Určitě. Mm. Určitě, já jsem teďka měl vlastně po dlouhé době svůj první jako solový koncert, protože jsem s těm koncertům byl covid a všechno, a mm. jsem, takže jsem vlastně jsem pořád to odkládal a to vydání té muziky nový a všechno se tak jako propojilo s tím Bangem, že jsem jako udělal první jako solovou show vlastně po mega dlouhé době a byl jsem nervózní jako neuvěřitelně, jsem fakt nechtěl ty lidi zklamat a mm. fakt jsem na tom, a nechtěl jsem zklamat ani ten tým okolo a Cítil jsem, že jako musím ukázat, že to jako, že to jako ne, nebude něco, co si rávět, tak jako přejít vlastně, jo, že že mm -hmm. že se to, že to bude pro něco, co si zapomátlo. No a jak se s tím vypořádal? Měl jsem nějaký techniky, nebo jak jsi vůbec spal předtím? Byl jsem ještě nemocný ten den, protože jsme měli Brno a Prahu a já jsem se zbudil a vůbec jsem neměl hlas, takže jsem měl do vojenské nemocnice, tam mi obstříkly hlasivky a prostě jsou nějaký věci, které se dají udělat, aby se to jakoby nakoplo. No a obstříknutí hlasivky a vlastně pak jedeš, pak jsem tam, pak jsem si nějaký pseudoefedrin, místo co, mm -hmm. tyhle věci. Prostě pořádné nakopávačky a pak dojdeš na ten koncert a už mi bylo fakt jako, a teď jsem ani ne, celý den víš, že tě byl blbě, Jsí, prostě, hmm. jsi na, na dopovaný těm práškem, že bylo fakt blbě od žaludku a ještě jak trefil ten adrenalin, tak já, já jsem myslel, že se jako, že mé, hmm. jak to jako trefí ty lidi a všechno, tak najednou máš pocit, že prostě, že to nedáš, že prostě, že, že to vyklopíš, že prostě se ti otočí žaludek, ale to je prostě jenom ten neuvěřitelný jako, přepal Přes. toho adrenalinu. Mm. Že to, je, to je fakt, jak kdyby si zdal jako pět koulí prostě najednou. Mm. <laughs> ale je to přirozený pocit, ale tělo vlastně se s tím vyrovnává. A pak když ti to klesne do toho, že se najednou jako naladíš a skoncentruješ, mm. tak, tak najednou si jedeš v té flow a už si to jako užíváš, což je, A tam se to stalo jak rychle. Třeba po 15 minutách. 15 minutách, pekla jakože. 15 minut, úplně pekla, ale ty lidi to nepoznají na tobě, nepoznají. to je to nejvíc. No. To to ne, ty si říkáš, je to, je to, já jsem úplně v křeči prostě no. a oni to nepoznají, to je jako tvůj, tvůj subjektivní pocit. No. Hmm. no a po těch 15 minutách teda, Um, začneš víc, začne se ti jako ten mozek a ty smysly se ti začnou otevírat a začneš, spíše začneš víc užívat, no, jo. A, a začneš je, víc vnímat, nakopne se ten autopilot, jo. že prostě už to jede, mm -hmm. ty to víš, jak to máš, že už to máš nacvičený. a už, už víš, že si věříš si v tom, že prostě jenom si vibeuješ s tímhle lidmi a cítíš tu flow těch lidí a, a ten, ten koncert má nějakou dramaturgii, že jo, máš nějaký setlist, který máš nějak sestavený, máš tam jaký momenty, který prostě hudebně se jakoby ví, že tady prostě si můžeš víc předvíst, tady víc jít s kapelou, takže je to tak, že mm -hmm. už si potom jdeš tu flow, no. Tak v do... zápase, stejný. <laughs> Já myslím, že to je strašně. Je, problem. je to, je to je jakýkoliv peak performance moment asi, akorát tady samozřejmě je to delší a jakoby, uh, řekneš, že ti jakoby nejde přímo o život, nebo není tam nikdo, kdo uh -huh. by tě mlátil, na druhou stranu jde o celou, nevím, tvoji kariéru a těch rizik Asi, tam je strašně je, no, moc. Je to strašně moc, jsem že poslal. Takže no, no, ono je to hodně, hodně podobný, no, proto tady Asi, ty se nedostaneš pecku do hlavy nebo hmm. kopačku do hlavy, ale zase... Bys možná raději jako občas dostal třeba tu pecku mně do to té hlavy. to přijde super, nebo když to srovnáváme, protože jako když jdeš do té do klece třeba, tak mi přijde, že tam jako, jako samozřejmě tvůj zdravotní stav je jako myslím si, že být fit, že jo, což většinou do toho zápasu nejdeš, když nejseš fit, že jo. <těk> je, no. no jako můžou být asi nějaký kolenou špatný nebo něco, ale... To oni mají často no, akorát se to neví. A, jasně, ale jako by máš to, myslím si, když prostě hodně, na, na, tak je, to ta, asi to, tak je to asi o nějakým psychickým rozpoložení, co prostě blbě vyspíš a můžeš to jako posrat, že jo. Oni na tom strašně makají DeFi 3, aby tohle am, am, měli OK, no. No jasně, no. A u toho, u toho vystoupení jsem že posrat strašně moc věcí. Technicky, hmm. technicky se vlastně může nic, že to vlastně není tvoje chyba, ale ty to musíš jako vlastně projet, že ten set pro, a nemáš jako jinou šanci, jak se z toho jako vyhrabat, no. Že těch technických věcí je zase hmm. vlastně strašně moc, který a to vnímáš taky. To vnímáš, jasně, no. Hmm. Jak se slyšíš, prostě jak, jak to jako hraje do těch lidí, jo? že ty máš třeba nějaký pocit na pódiu ty lidi mají úplně jiný pocit mm. vlastně z toho pódia, ja? nebo naopak na pódiu máš úplně na hovno pocit a ty lidi mají skvělý pocit pod tím pódiem, že mm. ty máš pocit, že to jako netlačí, ale přitom to tlačí, no? takže tyhle ty věci jsou jakoby tam hrozně proměných, no, který se jim jako můžou stát. Bylo zajímavé sledovat třeba Michaela Jacksona, jak on vlastně po jeho smrti vyšel ten dokument. Mm -hmm. Tak tam byly takové momenty, jak on každý detail řešil úplně obsesivně. Mm -hmm. tak, Což nemá každý umělec, jo, nemá každý intelekt takhle perfekci. Přesně, ale to pot... právě pochopíš. Jakoby, co dělá Michael Jacksona, Michaelem Jacksonem. Mm -hmm, to, taky. že on vidí každý ten mikrodetail a je schopen ten pak celkově ten, ten přednes dostat do takové podoby, kde ten, to publikum prostě absolutně nechápe. Ono ani podle mě neví, jako co to, jaký jsou ty důvody, že se cítí tak, jak se cítí Než to publikum, ještě. ale on přesně vytvoří celý ten orchestr těch všech událostí, od toho, jak se pohybuje, po to, jaký má hlas, jaký má oblečení, jsou jaký zvuky, je zvuk a prostě no. všechno. Mm -hmm. To si myslím, že nebo já jsem si to třeba v tu dobu teprve uvědomil, jak ten performer, jako, co všechno jako, musí jasný, dělat. No jasně no, ty, ty no. jako režíruješ, jsi ty, ty, ten, co hmm. jako je šéfem toho šapitela prostě a musíš to jako na, nastavit, no. hmm. Jsou interpreti, kteří to mají víc jako na háku nebo víc to nechají na těch muzikantech, se kterými hrajou, jako těch cest jako spoustu, jakože ne, ne každý je třeba takovýhle jako kontrol freak vyloženě, Um, někdo to víc nechá, jakoby na, ale já třeba jakoby, dřív jsem byl větší pankáč, ale teď čím jsem starší, tím mi na tom jako víc záleží, no. hmm. na těch detailech. Si nemyslím, že to bez toho jde být fakt jako top. Myslím, že ti top jsou prostě všichni control fríci, totální. obsest, jakože. Asi, když jsi, asi, asi do jisté míry, asi jo, Jsi no. třeba Christopher Nolan, to je prostě totální no, blázen. Ne, u toho dadam, to, to je jako Jo, všichni tady ty top, prostě oni mají tu svou vizi a, yes. a nesnáší je ty lidi na tom place často, yes. Ale pak, prostě když jdeš do kina, tak odcházíš s novým, s novým pojmem, který jsi nevěděl, že do té doby existoval. Yes. A to je to. No, a uh, jsme tak trošku přeskočili, to však nevadí. Uh, co v té. Uh, byl bys schopen lokalizovat momenty? ze svého života, který vytvořili aktuálního Adama Míšíka, hmm. co tam jsou ty deal, deal nebo ty life changing moment, changing, ale že to byly, uh -huh. to můžou být úplné blbosti často, jo, uh -huh. ale že víš, že tě to ovlivnilo, to může být třeba, že já nevím, táta vzal do ruky, nebo dal ti do ruky kytaru. Asi, asi, asi možná to si zase asi v první moment tát hmm. mi táta dal kytaru, to jsem byl asi čtyři, byl, mám, do dneška ji mám. As, asi asi přesně prostě jako moment, kdy mě jako máma vlastně jako vodila na, na, na kolekci kytary, A můj první film asi, který jsem dostal, myslím, že bez toho, nevím, jestli bych se dostal k tomu, jak jsem vlastně mluvil o té krásce v nesnázích, o tom mém prvním filmu, v těch sedmi letech, tak to, to byl takový asi jako moment, kdy, myslím si, že, jako, že definoval vlastně to, co, to, co budu dělat, čím se budu věnovat. No. Ty jsi popis, no ještě, ještě máš nějaký moment, ne, může to být i nějaký break, nebo jako, co, co tě, když jako se podíváš, je tě 26 let. Mm, uh, mě co všecko se v tom životě ti stalo, že z tebe, to co z tebe je? Že, tak to myslím, že to je jako tisíce různých momentů. Jako, ale máš takový ty jako velký momenty. To, takže to můžou být i třeba určitě ten break, nebo ten, asi, to asi byl, ten brutální rozpor, byl brutální moment. Brutální moment. No a pak prostě asi nějaký, jaký, jako moje, moje osobní jako struggle s, různými různýma s Prostě jakoby no. Když bych to, bych to řekl, tak uh, nebo, říkal, nebo že nějakým jako... snažím, nebo sna, uh, snaha se jako, jako slumit nějakým způsobem, že už to prostě někde jsem cítil, že to, že, že jsem vnímal ty věci až moc, až moc až moc napřímo, takže, takže to byl asi ten Ty, moment, kdy jsem to potřeboval trochu tlumet, no. Tak ta scéna, ne, z toho spider jak on se probudí a teďka, jestli si to pamatuješ, mm -hmm. Spider-Man jednička, mm -hmm, myslím. jak jak nejdoufám, že má. to Jo, jo, jo. mám někdy pocit, no. A jakože naučit se to prostě ovládat? Tak nějaký nějak balans no, tak to je a. prostě vždycky to musíš podle mě překlopit na jednu stranu, abys to jako mohl vrátit zpátky, pak to musíš naklopit úplně na tu druhou stranu hmm. a pak se dostaneš někde, kde chceš být. Jo, abys asesnul to, jaké jaký jsou ty hranice. Ale myslím si, že jako um, hranice mezi balancem a chaosem je jako je strašně tenká. Tak? <laughs> U tebe asi ale musí mě, být. Asi, vlastně. asi, asi musí být no. Já jako pořád mám pocit, že chodím po tom laně jako a kdykoliv můžu jako jako sletět dolů, mm. jako, tak trošku cítím svůj život, že že je to pro mě hodně práce, abych uh, byl jako vyrovnaný a abych uh, byl spokojený sám v sobě, že, mm. že jako fakt uh, jako nemůžu ty věci už nechávat jako jen tak, jako, že musím dělat nějaký jako jasný kroky proto, abych se cítil dobře prostě, což znamená fakt jako se hejbat, hmm. pohyb. Prostě nej, nejsem přirozeně jako atleticky nadaný, ale prostě jako fakt jsem, musím hejbat, prostě minimálně pětkrát. na Jo, jako mě baví box, a, a, no. ale mám to v takových fázích, že třeba teďka na to jako nemám čas prostě chodit na ty tréninky, takže chodím prostě do fitka, víš to chodím běhat, mám prostě stromovku za barákem, takže mm -hmm že každý den mám cíl, že prostě minimálně půjdu prostě uběhnout třeba aspoň pět kiláků. Hmm. Když nemám čas, tak klidně třeba aspoň hmm. jako na půl jo. hodiny se prostě jít zapotit, hmm. takže to se snažím fakt jako šest, no šest, šest dní v týdnu mít tady ten cíl a prostě do toho, spíš jako mě baví teďka, třeba co se týče toho pohybu, kombinovat ten pohyb, jakože prostě jednou fitko, jednou si zaběhat, jednou se že, že, vlastně, aby, aby, mě to furt jako bavilo, tak spíš to dělám tak ab, jako sám pro sebe a nemám žádný jako poprý životě cvičím a nemám cíle být velký nebo prostě fakt si cvičit jenom pro to, aby jsem se cítil dobře ve své hlavě. Mm -hmm. a, a, cvičím jako ta intenzita závisí na tom, jak se prostě ten den cítím. Že když se jako necítím, tak prostě udělám jako jenom to, abych se cítil jako dobře, aby to bylo vlastně jako yeah. nějaký tool k tomu, abych se cítil komentárně v mm -hmm. Jak Což jsem nikdy takhle nedělal, spíš jsem to přepaloval nebo naopak pak jsem to přepálil, tak, že jsem se na to úplně vykašlal. Víš, že, že se snažím v tom najít nějaký spíš jako, aby to bylo udržitelný. Mm -hmm. Takže to je jeden z těch věcí no. A, um, a, a vlastně i, i nějaká ta konzistence v té práci, um, jako fakt se snažím pořád, pořád jako psát, pořád vlastně píšu jako hudbu. Mm -hmm. uh, jako píšeš... Že se snažím jako víc dělat kontinuálně, než jakoby nárazově, no. Což, což. Mm -hmm. píšeš, píšeš hudbu jako hudbu nebo jako no, texty? No texty, texty, texty a vlastně ty melodie a harmonie. Ty dělám. melodie taky? No jasně. Tak to je píš jako. To jako noty nebo? Uh, no píšeš, skládáš, no. Jako no. Já, já to nepíšu do not, že jo. Já se to jako nahrávám a pak, pak to umím takže si to zabroukáš nebo? No, jak já to prostě a. s kytarou si to jakoby najdu a. A, a pamatuju si to, že jo, protože jakoby Jasně. máš tu, dokážeš si to pamatovat. Takže máš v hlavě nějaký tón a na, ty, na kytaru si to zadrnkáš nebo si drnkáš, drnkáš, až dostaneš z toho nějaký tón nebo? No, tak máš nějakou harmonii nějakých akordů, máš mm -hmm. nějakou a, a na tom s -s složíš tu melodii mm -hmm. s tím text a pak tomu napíšeš ten text mm -hmm. a pak jdeš za producentem a ten vezme ty akordy a postaví okolo toho ten track, že jo. Mm -hmm. podle toho, jak je, chceš, aby to mělo ten vibe a, a společně to nějak jako utvoříte, potom tu finální podobu, po no. Ale vždycky ta písnička musí fungovat vlastně jenom, nebo měla by fungovat jenom s tou kytarou nebo jenom s pianem, tak poznáš, že ta písnička jako má šanci přijít. Ale to nemají všichni interpreti takhle, ne? Že já vydám často hudba, text mm -hmm. a pak je jakoby zpěv. Mm -hmm, jako interpretace. No. Ale že často uh, melodie a ten samotný text uh, jsou jako outsourcovaný, prostě, že dělá někdo jiný. Ale tak dneska jsou strašně populární různý songwriting campy, že prostě ty jako interprety na nějaký songwriting camp, kde máš prostě dva producenty a prostě pět různých lidí, kteří píšou a spolu napíšete ten track, vlastně hmm. jako nějaký jako group session. <laughs> jo, je to jak když, nevím, jdeš do práce a prostě máš nějakou, jako konf, nějaký, nějaký meeting, který řešíš keywork, prostě workshop, jako. Tak a, takže tímhle tak, způsobem vzniká hodně písniček, je to zábavný, protože napíšeš něco jiného, než by si napsal jenom sám, takže tohle to jako funguje v té pop music jako dost, že, že vlastně se na tom mm. podílí hodně lidí tímhle tím způsobem. Mm -hmm. U tebe to je jak ten kreativní proces teda? Já to dělám vlastně všechno sám se svým producentem, no. A producent je ten, co to pak přetaví do digitální mm -hmm. podoby? No, by ten, co udělá tu aranž té muziky Jasně. a prostě udělá, že prostě bycí z něj tak, jak z něj a mm -hmm. ty tohle to jako dělá on. Já, já řeším tu melodii, ten text a ten vibe prostě, jako za mě, jo, který cítím, aby to mělo. Aha, um, já se, jakože ti nechci moc pochlubovat, jo, mm -hmm. ale... Ale jsem poslouchal po cestě semka ty 2.0, mm -hmm. neposlouchal jsem to předtím a pak teďka, co máš, to je EP nebo mm -hmm, to? Mm, to je těch pět songů a tam je že je obrovský progres. To poslední je fakt jako dobrý už. Tak si říkám, jakože ne, že já bych tomu rozuměla, nebudu říkat, uhum. že dva teďka nula je špatný, jo, ale, ale já jsem takový jako hrozně vybíravý a neposlouchám nic Česka, protože je to přijde, že to je docela šit, co se tady dělá, oproti tomu, co se, samozřejmě jsou tady slušné věci, ale jich fakt strašně maličko tak si úplně říkám, ty vole, jakože tohle bys mohl nahrát a i třeba v angličtině, nepřemýšlel jsi o tom, že ty poslední, na tom posledním mě přijou tři tracky úplně jako skvělý, je z nich fakt dost dobrá atmosféra, ať jsi tam našel i ten svůj hlas, prostě se dostal do jiné roviny, a úplně já jsem to poslouchal úplně běhal mraz po zádech, jak hmm. intenzivní, víš co, ještě v tom autě, dobrý audiosystém, ta produkce, ty basy, to je hodně antiková práce. Ne? A jako i celkově s tím, uh, s tím, s, tím, hlasem a tak, tak si říkám, ty vole, tohle na koncertech, to ty holky se musí třepat, <laughs> vole, u toho. Ale <laughs> že to je jakoby uh, velký progres, co se tam stalo za ty poslední čtyři, já čtyři myslím, roky? že prostě um, jako stovky různých jako napsaných věcí, no, jakože... Hmm. že. Ocenějí to tady vůbec lidi, víš, tady tu kvalitu, jsem tady nic takového neslyšel, ty jo. <laughs> Ale mně přijde, že možná v tom popu, že, že pořád, nebo ty lidi, co poslouchají rap, úplně necení pop. A i když je ten pop trošku jiný, tak, tak jako už mi přijde, že to je lepší, ale, ale myslím si, že pořád je nějaký okolo toho jakoby stigma. Víte, že ty mladí lidi poslouchají rap a cokoliv, co je jakoby Adam Myší, tak prostě k tomu mají nějaký do jistý míry některý lidi k tomu budou mít nějaký jako despekt, nebo se na to budou koukat jako ne že jsme v tomhle takový trochu zabedněný tady. Víš, jaký, proč si musíme se, jako ono to je asi i všude po celém jiném světě, jo, ale proč nemůžeš nechat toho autora se vyvíjet a respektovat tu novou tvorbu, víš co? Když je dobrá, protože řekni mě, kdo nepozná, že to je fakt dobrý. To, Pff, nevím, no, to, je jako... to přece musí tě to líznout emočně, když to slyšíš. Jo, když tak jako se... já jsem do toho dal jako srdce, no, tak jako já vlastně nemůžu udělat nic víc, než než, hmm. uh, jako, um, než prostě to, do toho rád tu emoci jako, a, a nějaký příběh, takže to, to jsem do toho dál a, a vlastně um, pak se to může snažit nějak jako udělat jako tu vomáčku okolo a ten marketing je nějak to jako k těm lidem jako, tlačit, což taky jako někdy se můžeš hodně snažit hmm. a třeba ničemu hrozně věříš, ale vlastně se to nějak jako nepropojí. Prostě myslím, že ty věci se musí stát organicky a vlastně z mojí zkušenosti ty tracky, které vždycky nejvíc fungovaly, tak pak jakoby co vlastně uděláš pro ten track, cokoliv dáš prostě na ty sítě, tak to jako vlastně funguje nějakým samovolným způsobem, hmm. protože už se to někde jako propojilo. Ten track podle mě není úplně, nebo ty tracky nejsou podle mě úplně takový jako i věci do téhle doby, jakože mně přijde, že jsou hodně atmosférický, jsou uhum. takový a do rádia nevím, protože jsou prostě úplně našlapaný emocema, ty vole. Uhum. Jakože to, já jsem říkal, ty vole, to si pustím a já se na to musím soustředit. Uhum. A jakože asi bych to ani jakoby nechtěl, anebo když, tak, to takový ty jako powerful typ songů, který, když si aj pustíš, tak oni stáhnou si na sebe tu pozornost uhum. a úplně tě naladí do toho, co slyšíš. Jako je to trošku dvě ráno. No, jakoby dvě ráno prostě, víš, jakože, Jo, ale zároveň je, že je, to, si, je to hodně vůbec. intenzivní, je to je, hodně je, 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 silný, je, je, je. není to takový, že si to poslechneš a zapomeneš na to. Mm -hmm. Jsí, tak to stál... mám radost, že se na to by mělo takovýhle, na tobe mělo takovýhle... No myslím no, si, že tohle je nefín. úplně přesně tvorba na ten, na ten koncert, víš, jako, že tohle je mm -hmm. přesně ono, co když tam pustíš na těch fale padesátká lidí, tak prostě oni si odnesou zážitek, protože je to tak silná melodie jednak a nejsou vlezlí ani ty melodie, nejsou nějaký a jsou každá je trochu jiná ta melodie mm. a s tím hlasem to jde jakoby super, ale říkám si, že to vlastně je komerčně takový jako trochu horší materiál. Víš, že se tohle prostě nebude jako já asi jsem... trendovat na TikToku, víš co? víš co? já jsem jako upřímně neměl ani záměr s tímhle tím IPčkem nějak by trendovat na TikToku, jo? Já, jsem, já jsem chtěl já jsem chtěl udělat něco, co bude kvalitní, protože jsem cítil, že by to moje jméno je zatížený tolika jakoby televizníma pořadama a prostě nějakou, jako nějakým už vnímáním těch lidí vlastně s tím, že mi pořád určitý lidi vnímají prostě jako toho 16 letého kluka, který zpíval prostě tu písničku, jak tam jdu na skútru, co, možná hmm. bloudíme tmou, jako a v roce 2013, tak pořád mě takhle nějaký lidi vnímají, takže já jsem spíš chtěl udělat něco, co bude kvalitní že, že, ty, že, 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 že určitý, um, určitý okruh lidí si řekne OK, tak tak tohle je prostě nějaký progres a dokážeme se vlastně na Adama dívat jako už, už jako jinak, už jako dospělé. Mhm. A um, vlastně už jenom jako otevřou nějakým způsobem uh, uh, nebo dokážou ti nějak přijmout jinak. Je. si myslím, že dřív prostě jakoby nebylo. Ten banger tomu hodně pomohl svým způsobem. Hmm. A, a, myslím si, že i jakoby dneska, že i docela jako lidi z té komunity nějakým způsobem mě začali ne, ne nechci říkat, jako cenit, ale ale uh, že už mě vnímají, jako, že jsem jako seriózní, legitimní jako interpret, který dokáže přijít s něčím jako zajímavým, se hmm. dokáže oslovit jako lidi. Jo, tak tam máš že ho, ty spolupráce, máš myslím s Benem, Kristem, uh -huh. nějaký song, že rok zpátky uh -huh. a teďka tam máš, to je... Sergeje, to má, Pelsího a tak. A, jako jde to dobře, že ho, s tím repem. Jo, jako mám Ale ten mám. rap je takový jiný, než běžně bývá trochu, že se to jakoby... Jo, Sergej je takový maledičtější a uh -huh. um, tak ono to vždycky taky mi přijdou ty fůze těch interpretů zajímavý, jako... Uh -huh. Myslím si, že ta nejlepší věc, co se stala hudbě, že, že, že každý track je vlastně spojení dvou interpretů teďka, jako že vlastně nemáš skoro tracky, který by vyšly jako... Um, málo který track je vlastně, že vyložen jako jeden interpret dneska. Ale ty tam máš, myslím, pět tracků a z toho tři jsou tvoje, nebo dva jsou tvoje, jako jenom kde jsi jenom ty? Mm, Nebo jak to tam je, myslím. já jsem se podíval. Já myslím, že dva jsou moje. Dva no. jsou tvoje, ale jsou dobrý, jako i ty, ty nejsou nějak moc dlouhý, ale říkám si, jaký máš ohlasy tady na tohle, jak to vůbec, jak, jako mísí se to s tím českým mindsetem? Nějak? Ale jako ty čísla jsou dobrý, jako yeah. že um, na to, jak je to temný, a není to prostě na tu diskotéku, tak ty čísla jsou dobrý, a myslím si, že s tím získám taky jako věrný fanoušky, víš, mm -hmm. že, že, to je, že to je něco, co s lidma jako dobře nemá to čísla jak Callin s Viktorem Šínem, který má na každém trochu prostě 10 milionů, hmm. ale prostě jakoby do... Ty už, je, ale zase cítím, že, že třeba jako zrovna Kellyn, nebo když, když, to nějak jako zrovna tak třeba ty první věci jakoby byly úspěšní, nebyly tak strašně úspěšní jako to, co to dělá, ale bylo to víc právě o tom vibu, že, ty, že to byly taky vibeový písničky, atmosférický, hmm. A, a vlastně to podle mě mu vybudovalo takový ten kórový fanbase, takže jako já uh, jsem přesně se jako nesnažil, nesnažil jsem se prostě přijít na se songem na první dobrou, i když mě to taky baví to dělat. A myslím, že je super, když prostě uděláš temný píčko, a pak prostě na léto jako pustíš tracky, které jsou víc jako easy, což třeba teď jako plánuju. Máš něco takového už? Yes, yes, mám něco teďka plánu, plánuju jako jeden track, který... Uh, s, je to s někým ze Slovenska, <laughs> nebudu říkat z toho uh, uh, muž nebo žena a to nechám jako ještě, ještě překvapit lidi, ale, ale právě jako je to věc, která si myslím, že je víc přímo čarejší, víc si myslím, že je schopná si obstát prostě v pátek večer prostě na, na diskotéce hmm. v Benešově, než, na moje IP. Takže už to je strašně zajímavý, protože to je vidět, jak to úplně kopíruje ten tvůj, prostě to, v jaké životní etapě seš a teď Mega. jsi už třeba daleko víc chill, že podle mě můžeme čekat nějaký takový jako víc party songy, že jo? Jo, víc jako, jako easy, easy a. teďka, ale zase přijde zima, víš co, já to prožívám ty ročně. no. dobí dost silně, takže potom zase budu mít dětku, tak napíšu, napíšu, napíšu něco hroznýho, hrozně hrozný smutného. <laughs> Tím pádem, pak ty, ty budeš mít nějaký ten koncert, tak pak budeš moc mixovat ty různé atmosféry, že jo, a vlastně hrát si s tím publikem. Jasně, jasně. to je ten nejlepší, když to je jako uh, barevný, že jo, mm. když prostě není furt dokola to stejný. Jo. Což já mám třeba někdy problém na vyloženě repových koncertech, protože prostě když už slyším ty 808 beaty, jako by, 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 by ten uh, 808 uh, prostě hitky a ten beat prostě trepovej desátým tracku, tak už prostě jsem unavený, ale fakt, že oni zase nehrajou možná ani. Záleží jak do. Dneska už hrají další sety a dřív mi přišlo, že hráli <laughs> Jako, když já jsem začínal, tak vím, že jsem... Nevím, kde jsme to s kým hráli, ale že prostě bylo standard, že se hrálo jako půl hodiny nebo 20 minut prostě hmm. Nediskutec. Tak dneska už si myslím, že už to jako taky ty koncerty trvají díl i v tom jako v té rapové komunitě. Ty jsi měl jak dlouhý vůbec tady ty dva koncerty? Hodinu jo. 40? Každý hodinu 40. Jo. Ty, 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 jako když na festivalu, tak je to hodina, hmm, ale když, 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 jako můj koncert hodně hodina tři, no. A udržel jsi to všecko, byli, jakoby, byli lidi patřený a tak? Bylo super, bylo to fakt, fakt super. Chci to... se podívat příště, jako chystám teďka, svůj největší koncert, už to brzy, jako, ohlásím, tak, tak a to bude. A můžeš říct, kde to bude? Bude to v Praze, nebo? Bude to v Praze, bude to v Praze a vlastně jako za mě největší prostor, který jsem kdy hrál, takže aha, ještě, to, ještě to brzo, ještě to ohlásím, no, tak no. jsem zvědavý, snad někdo přijde. <laughs> Co ty a ta Amerika, ty jsi tam byl tři roky, vysvětloval jsi tady, proč nakonec šel pryč a tak, Není to něco, protože ty jsi i zmiňoval, myslím, že se tam vlastně možná třeba vrátíš někdy, je to něco, nad čím uvažuješ, nebo jako teďka máš tu trajektorii, jak Hele, to cítíš? Jako já to cítím tak, že teďka potřebuju, um, potřebu se zaměřit na to tady, jako že to je to prostě nějaký base, který tím může fungovat, je to nějaká základna a tady se ty věci dějou teďka jako nejvíc intenzivně, takže tomu chci věnovat čas a když budu cítit, že um, můžu prostě na tři měsíce z roku jakoby vodět, nebude mě to nějak finančně bolet a budu tady o ty věci postaráno. Což si myslím, že jako je reálně, že by se jako do pár let jako mohlo stát, tak, tak bych třeba chtěl to dělat tím tím způsobem, že, že, bych tam jezdil na nějaký jako období. No. Jak teďka viděla váš peníze vůbec? Jak vydělám peníze? Co si, že to je škoda, že jsi chudej, jakože že ty už jsi dobrý. Že bys mohl být jakoby... že jsem chudej, <laughs> No tak říkáš, že si budou peníze a tak, ne, to a ne, to je 26, to, že jo? Ne, ale? Ne, to, ne, to ne, to není o tom, jakože, že spíš jakoby, do, že když budu mít čistý svědom, že můžu na tři měsíce vodit a nedělat jako nic a, a utratit takhle. ty peníze tam, víš, tak jsem to myslel. Takže to znamená, že ty tam neplánuješ vydělávat peníze v té Americe? Tak v nějakou dobu tam asi musíš to je něco budovat, než ty peníze to začne generovat. Tak to můžeš budovat i odsud, že jo? No, jako stejně, jasně, možná, možná. jasně, ale jako je to je to musíš udělat hodně koleček různých, abys jakoby uh, nebo už jsem v tom jako jednou byl, takže vím zhruba, mm. poč, co to jakoby, um, co to, um, jaký, jaký jsou, uh, jak, jak je ten proces vlastně se dostat k, třeba k těm dobrým castingům a tak no. No a chceš ten trh penetrovat skrz hudbu nebo skrz herectví? Určitě spíš herectví no, Fakt? a já myslím, že, že ani není, ty vole, přes tu hudbu je to daleko jednodušší, není? No, ne, já si nevím, nevím. já myslím, ale... že jako co se týče hudby, tak je asi jako mnohem větší konkurence, ještě než možná v tom. Protože je to daleko jednodušší něco vydat, ale zase tím, že to je jednodušší to vydat a nepotřebuješ k tomu nikomu. Zneuvažoval, že bys tady těch, těch pár songů přespíval do angličtiny? Já nevím, já tomu nerozumím. Já bych ale... nedokázal přespívat český song do angličtiny. Já bych musel napsat nový song, který bude přímo v angličtině. Já, já, to prostě neumím dělat tady tyhle, jako určitě by to šlo, a nemyslím si, že by to mělo ten vibe. Jo, že... Nevím, to by musel nějaký ultra hit prostě, aby hmm. jsem si řekl, OK, tak zkusím to dělat i v angličtině, třeba se to chytne. Ale myslím si, že to většinou ani historicky moc, uh, no. Právě že těch momentů, těch, vlastně, těch je Jo, jako jo, asi jo, vlastně párkrát se to podařilo, ale většinou to nebyl ten stejný interpret, podle mě. <laughs> že to nikdo vzal vodně kutinut a přespíval to vlastně, že, že to nebyl ten stejný interpret, který by to naspíval jenom v jiném jazyce a hmm. chytlo by se to jinde. Tatu to třeba dělalo <laughs> svého času. Jo? Tatu byli v ruštině původně. No jasně, a jo, jo. udělali X, jakože v angličtině. No jasně. A... Jako ona to, že o ten pop se prostě, to je podle mě spíš biznisová věc, mm -hmm. že vztahová, že prostě máš dobrý, um, máš lidi okolo sebe, který tě protlačí do toho rádia. Tak prostě nebo do těch, dneska je to, dneska to není do rádia. Dneska ale... je to streaming, no hlavně. A jako samozřejmě, jako ty labely mají dneska velký grip na. Na tom jakým způsobem se dostaneš do těch, do těch, uh, do těch playlistů a tak. Hmm. A by the way si myslím, že se s tím taky dá rozmanipulovat. No to určitě. Jako už jsem slyšel o nějakých farmách, prostě na Spotify jako přehrání. To je a jo. jsou určitý interpreti i tady, o kterých uh, který mám pocit, že nikdy jako něco vidím, že si říkám, že to. Nej. To vlastně nemyslím vůbec nikoho z repové scény, ale prostě jsou určitý interprety, kde mi přijde, že ty čísla jsou, jsou hodně pofidérní, by že píš. mají velký sinusoidy. To si píš na YouTube se o tom hodně, nebo YouTube se hodně manipuluje, nebo z čas času se hodně manipuluje. A myslím, že i to Spotify YouTube. se jakoby dá manipulovat. jo. Jo, že, že vlastně ty vytvoříš ten hype toho, že najednou, protože spoustu pořadatelů akcí nebo, tak jako on nemá ten Oni vidějí jako ty čísla a vlastně jim nedojde, že třeba to vlastně může být celý úplně jako na nafouklá bublina. Uh, uh, vtipný v tom je nebo prostě smutný, že to prostě funguje. To znamená, Asi. že fake it till you make it, ty si nafejkuješ klidně čísla a oni pak normálně přijdou ty reálné čísla od těch hmm. lidí, kteří si říkají, wow, on má čísla. A já se chci přidat k té komunitě těch lidí, co poslouchají věci, které jsou poslouchané. a mm -hmm. Začnou poslouchat a začnou toho interpretovat jako, třeba jako, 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 asi jo, asi je to možnost, ale já pořád nějak věřím, že pokud chceš mít tu kariéru, že prostě ta reálná kariéra, Není to srovnatelný, no, s tou reálnou. Ale... Víš, když vidím prostě Kelina s Viktorem Šínem, vracím se k ním, tak to je podle mě, to je reálná kariéra. Prostě yeah. obouf, obouf, jako, těch interpretů. A, a tam prostě zatím vidíš ten hype, tam vidíš hmm. za nimi tu masu těch lidí. Jo, prostě ja. je to je to jako čistě udělané těma trackama, které prostě zafungovaly hmm. organickým způsobem. Jo, ale je tam i ta distribuce nějaká, jako i toho obsahu. Nevím teda jaká, jakou oni měli strategii, nebo jak se k tomu dostali, jestli to jo, bylo nějak. úplně slepý, ale nemyslím si, že většinou fakt ty lidi dělají věci dobře, ale když už je nějaký, když už je nějaká jako slušná tvorba, tak pak už je to jenom o té distribuci, ale mm. pořád je to ta distribuce, pořád je to ten marketing, že prostě musíš, když máš, když se ti song objeví jako v nějakým velkým filmu, máš, ne, určitě, tak určitě. Uh, to je. Což tady těch možností v Čechách je strašně málo. Skoro žádná. Skoro žádná, jo? že a. tady prostě nemáš žádný mega seriál, na který by všichni koukali jako maximálně Ordinace Ale. prostě, ne, což jako by tam z toho ne... Z toho nebudu, <laughs> tak to není, to je telenovela <laughs> po jo, Česku, že jo? Takže, um, no, je to, je to, tohle těch možností vlastně, jaký, jaký, ty máš marketovat svůj triky, je strašně málo. Je a když si tady staneš tím nejlepším, tak pořád to jsi taky zmiňoval, Polsko versus Česko. Polsko hmm. má jen přes 40 milionů lidí, a když jsi v Polsku dobrý, tak máš třeba 10x život Jasně. oproti tomu v Česku. Mm -hmm. A to je, mm -hmm. to je prostě, pokud my se nenaučíme odsud exportovat ven, tak vždycky tady budeme žít takový ten, že prostě budeme mít takový ten pocit o inferiority oproti zbytku světa, dokud se nenaučíme penetrovat to okolí. Jasně. A to je Švédové to mě, že jo? No, jako I v tom hudebním průmyslu. Jasný, jasný, a takový Londýn sám zmiňoval je dvě hodiny cesty, takže Působně. prostě ono se dá uh, tady z těchto zemí penetrovat postupně. a dělali jako to... kousek po kousku, no. Takže, no, takový schůdky si udělat. Teď letím do Polska něco dělat, takže jsem zvědavý, Poletím do Varšavy něco dělat a jsem fakt zvědavý, vlastně na ten, na jak to funguje vlastně tam, takže mě to docela zajímá, Co je to něco, čemu jako, co tak jako nechám volně plynout, je dost jako vyzkoušet, co tam jako děje, a, ale jsem zvědavý, no. To by mě mega zajímalo, no, jako jaký, jak to na tebe tam půjde působit. Já jsem hodně lidí teďka slyšel, že Varšova, tam se normálně se staví a jako to město jde hrozně Krýzy. nahoru. Já jsem zvědavej, strašně jsem na tu Varšavu zvědavej. Hm. Podle mě to úplně někde jinde, jako prostě to velikostí. A, to vidíš i, co se týče jako brandů, já jsem s, kdysi byl na nějakém Adidas prostě lounge v Paříži, nějaký nový tenisky a byli jsme tam rozdělený do různých, jakože východní Evropa, něco tam, mm -hmm. Němci prostě s Francouzem a nás, my jsme byli v nějaký, v nějaký grupě prostě s Maďarama, s uh, Polákama a s Slovensko a pak s uh, nějaký Estonskou, možná to No a vedli to, Pola, vedli to jako Poláci, a, já jsem se bavil s tím šéfem toho mm. marketingu vlastně pro Adidas tehdy a on říkal, že snad jako Polsko je myslím 80% toho trhu prostě pro tu východní to je úplně jo. jako nesmysl, že vlastně my jsme tady fakt jako už ty úplně jako drobečky prostě no. Jo, to je ta perspektiva mě to i třeba teďka poslední dobou, co se mám možnost podívat do nějakých jiných zemí, tak si úplně uvědomuji, jak, jak škoda je, jako žít tady a vlastně ne, nedívat se na okolí. Protože ten jazyk tě přece jenom dost omezuje svým způsobem, ale když umíš aspoň anglicky, tak prostě, a to si myslím, že je jedna z, jeden z důvodů, proč třeba se mnou tak rezonují ty poslední tvý songy, protože je vidět, že ty vnímáš zahraničí. Mm. Ale spoustu českých interpretů ne, nebo celkově to, co se tady dělá, tak se v zahraničí nevnímá. Pak je ale to, že Téměř nikdo nejde, jakože udělá to nejlepší tady na ty podmínky, protože se inspiruje z zahraničí, ale nejde ven a nepenetruje, nejde do toho poten obrovského potenciálu failu, že prostě failuje na nějakých jiných zemích. A skoro pokaždý, když tady s někým jsem, uh, tak se o tom, ne jako pokaždý, ale občas se o tom bavíme a málo kdo mě řekne, že by to chtěl challengenout. Ještě myslím, že nikdo to tady neřekl já jsem měl 17, jsem si vzal Baťocha, jako byl jsem výstratý Ameriky, já, je, takže já, tam, já jsem a. tam jako byl akorát, prostě jsem byl moc mladý na to, abych tam jakoby, myslím, zařídil jsem si pracovní víza a všechno, měl jsem jako agentku, takže jako já jsem proto udělal všechny ty kroky, které hmm. by měly výst k tomu, jakoby už jsem byl fakt blízko tomu úspěchu, ale prostě se to nějakým způsobem nestalo. A zase jakoby otázka, jestli, já nevím no. já myslím, že ten musíš cítit, že se něco jako děje okolo toho, že, že se tam jako odevírají nějaký dveře. Hmm. A, a, někdy prostě jako my jsme zvyklí slyšet nějaký jako blá nebo lidi se hrozně upnou na jednu věc, ale přitom je může utíct jako celý život jako úspěchu v něčem třeba trošku jiným nebo nějakým, že, že někdy musíš ten svůj fokus prostě shiftnout někam jinam na chvíli a ono ti to třeba vrátí zpátky. Ale, ale myslím si, že jako by musíš jako cítit, kde je ta trakce kde mm. se něco děje. Mm -hmm. A když prostě cítíš, že tady ty, ty dveře jsou zavřený, tak se prostě nesmíš snažit vůbec jako vykopnout, ale, ale prostě podívat se podle mě trošku jinak a vlastně může se tě otevřít úplně jako jiná, jiný spektrum jako věcí, který může vlastně dokázat v životě. No. A oni jsou zavřený, ty z tvé hlavy že jsou zavřený, víš, podle mě, že na to prostě cítíš, že tohle je prostě too much? A že se vrátíš radši zpátky, protože víš, že prostě té, že na to vlastně nemáš v tuhle chvíli. Ale pak, když třeba uběhne nějaký čas, nebo aspoň já jsem to tak několikrát cítil, a už vnímáš, jo, už je ten správný čas, a já si na to věřím, že prostě jsem schopen to dát, že jako dospěješ do té fáze, kdy to sebevědomí a co Měsme. je, A hlavně Asi, že máš, to třeba přesně, jim, a máš ten apetit, mm. že ti to prostě už nestačí, tady tohle. Měsme. Říkáš to ne, tady já už nemám se kam posunout, ale to je o tom, že ty jako nikdy se nesmíš zastavit, jakože že furt chtít jakoby víc, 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 ale vím si, že pak to jsou ty lidi, kteří skutečně inspirují a jsou schopní ten národ posunout dál. To je tak, jak když se běhali ty běhal nějaký ten uh, okruh, uh, víš se, nějaká ta vzálenost a nikdo to nezaběhl pod ten určitý čas, no a pak mm -hmm. jeden bodec to zaběh. Mm -hmm. No a co si myslíš, že se stalo? Další rok to zaběhl dalších deset. To je prostě to, jo, že ten stát tady strašně potřebuje, podle mě, jakoby inspiraci od lidí, který jsou takový ty outlieri, kteří to jakoby penetrují ten trh, ale je to samozřejmě brutálně hardcore. Určitě jako je to něco, co jako mě čeká, řekl bych, že jsem ve věku, kdy ještě na to mám pořád čas, víš co, takže... Na to máš jako i relativně spoustu času a záleží na tom, co jsi schopen prostě unést, jak velký, no. do jak velkého potenciálu failu, jak moc energie budeš mít, kde ji budeš sbírat, od koho, jakýma lidma ne, se ne. obklopíš a prostě... To je jako takový mix, no, ale tohle je to, co mě baví prostě pak sledovat. No, určitě. Když někdo jde a jenom se tady ne, ne víš co, nepřitahuje o to, o to Česko, no. To S ostatníma. Yes. Tebe um, vyhodili z konzervatoře, že jo, tady máme ze školy, že ty jsi, tam, uh, ty jsi tam nechodil nějak, nebo co? Jsem točil hodně, že jo, A měl měl Oni tě vyhodili z umělecké školy za to, z školy za to že stočil. jo? Mm -hmm. To je taky hmm. docela divný, není? To takový systém těch uměleckých škol. No. Prostě kdy, kdy mají pocit, že oni to ví líp, než, než ty hmm. se to můžeš naučit jako v té praxi. No. Kde zase to sebevědomí to vůbec neřešit? Že vlastně nemáš ani, co to bylo, to byla střední, nebo co to bylo? Mm -hmm. Že se na to úplně vysral, úplně fako. to přišlo jakoby, že stejně prostě budu dělat to, to co dělám. by už hmm. jsem věděl, že to je moje profese a jako když to řeknu takhle, tak jako sice nemám maturitu, ale měl jsem nominace na český holová prostě, což je, no uh, jako nevyhrál jsem ho a to je jako vedlejší, ale spíš, že jako je víc nějaký papír, který má dalších, hmm. nevím, x tisíc lidí prostě z té školy, anebo, nebo to, že dostaneš prostě nějaký approval od té akademie lidí, která, která vlastně uh, jakoby je ta, ty, ty lidi, kteří to fakt dělají, že jo. Hmm. Že jakoby pro mě to bylo spíš o tom, že jsem chtěl dělat tu práci a věděl jsem, že tam nejsou ty kantoři tak schopný um, mě vlastně jako naučit dělat dobře. A si vám, jak je to ty vole postavený úplně na palici tady to celý. Ty prostě učíš lidi, aby se stali dobrým hercem. Někdo se stane dobrý hercem a oni ho vyhodí. To jako. No, na no, tak já jsem zkoušel v divadle, že jak jsem si říkal, tak třeba by mi to mohli uh, dát jako um, nějaký zápočet, že hmm. jsem prostě zkoušel představení pro lidi, na kterých chodí lidi prostě ve jako prestižním jako divadle. Ne, prostě to ne. jako nesplňuje to jako očekávání, hlavně často na těch uměleckých školách. když řekl, že ty ty učitelé jsou sami uh, jako zakomplexovaný nějakým způsobem no je... a, a, není nic horšího, než zakomplexovaný umělec, hmm. jo, uh, který jako vlastně celý život žije s tím, že není doceněný nebo nedoceněný umělec. To je vlastně. prostě to je recept na katastrofu a ještě když jim dáš do rukou vlastně jako mladý duše, a uh, tak to je, to je jako jenom prostor pro to, jak si léčit svoje jako hmm. uh, nesplněné ambice. Já jako je, nechci být e, zlej nebo tak, ale jestli jako je, možná jedna z částí těch problémů, jako co se děje v Česku, že vlastně odsud nevyrůstá moc e, fakt hodně, nebo ten objem těch talentů a těch lidí s těma ambicema a s těma snama tady není nějak velký, nebo určitě by nám si myslím prospěl, kdyby byl větší, jestli to částečně prostě není, Právě tady, tím, tady tímhle, jo. Že když se i podíváš třeba do Ameriky, jak oni jako by. Podporou sportovce. Třeba si jako jenom jakou sportovce. Když no. jsi prostě sportovec a jsi dobrý, tak, tak ti jdou na ruku prostě s těma školama, s těma stipendiem, prostě mm -hmm. podporou individualitu. Mm. Podporou individualitu. Ve všem, v umění, ve vědě. Prostě tady to je jako dobrý, jako zatleskáme ti, ale, ale jakože jako zpátky tě, víš, jako a že... Mně přijde, že to je tady až naopak, že, že když je že, někdo dobrý, tak je asi srážený dolů a prostě ještě jsou na něho jakoby drsnější. Nic, no, trošku v tom a Jako naopak, my se nesmíme bát toho, že někdo je úspěšnější než my. Hmm. Naopak se tím si člověk nechat motivovat, jako jo, nebo pro mě to vždycky byla motivace, že jsem viděl někoho, kdo je prostě dobrý. Já to jako obdivu, přeju to těm lidem a nechávám se tím inspirovat, jak já ty věci můžu dělat jako líp. A Analizuju prostě, analizuju jakoby proč něco funguje, co se jsem do toho trébochal. Analizuju proč něco funguje, proč někomu něco funguje, proč mě to tráva nefunguje tak a snažím se to jakoby udělat líp, ale nesm, nejdu do toho, že jako začnu, začnu prostě jako. Cože, ty za srážejete jako? Cože, prostě super, jako někomu se daří, tak je to ty ty skelí. To hmm. jako potřebuje tahle země lidi, aby se, kterým se daří. Jo, jo, a jako já si myslím, že třeba ten tvůj Instagram má docela hodně followers, ale ten engagement uh, podle mě vůbec neodpovídá jako tomu. Jak kdy no. Jak kdy no, jako, ale to, to je, právě ono, jo, jako, že mě ta tvoje tvorba přijde taková, to je prostě tak strašně těžký se odsud vymanit z něčeho, protože ty, ta tvorba už mě přijde, že je moc dobrá, a že to publikum, který ty tady máš, tak je prostě mal, je takový nýšový, který oni tě budou úplně milovat, protože ty jsi ten, který nikdo jiný takovej není. Ale těch lidí, kteří tě budou milovat, prostě jakoby celkově z toho obyvatelstva není tolik, aby ti to uh, umožnilo prostě žít třeba brutální život nebo být jakoby superstar. To bys podle mě musel trošku ubrat na kvalitě, a mít takový ten jakoby víc mainstream, když to kdyby třeba, protože celý svět je něco jiného, jo, a i ta úroveň je tady prostě o něco nižší, my třeba, nebo já v rámci jakoby mé firmy, taky teďka to zjišťuju, prostě my děláme moc dobrý produkty, tady na ten trh a lidi si nám stěžují prostě na cenu, i když my nejsme drazí, ale jsme jako o kousiček drazí, ale měli bychom být daleko víc drazí. Já to vím, že tady prostě ten produkt není, a musíme expandovat prostě, musím za každou cenu expandovat, protože jinak prostě ta firma jako nevydrží mm -hmm. a nebude růst dál. Mm -hmm. A já si jako uvažuji nad tím, jakože jak třeba i jako díky tady ten podcast existuje právě hlavně z toho, aby motivoval mladší lidi a mladší generaci k tomu, aby že má smysl na sobě pracovat, A potřebují strašně ty děcka právě ty vzory, jako seš ty, který víš, že jako Dal bych tomu až takovouhle rovinu, mm -hmm. že můžeš být třeba až možná ten první, protože my jsme historicky pár lidí odsud pro ven A byli jakoby já nevím, třeba Miloš Forman nebo prostě mm -hmm. pár, ale teďka si vem, kdo za posledních, já nevím, 30 let ukázal tomu té zemi až na nějakých Jirka pár Jirka <laughs> to Jirka Procházka. To ne. Ano, Jirka J Procházka. jako individu, indi, individu ale ale, si, nějak, no? ale co Jirka musel udělat? odstěhovat se vole do lesa, s nikým se <laughs> nestíkat pomalu, jako v tu největší, v ten největší hype, kdy on se připravovala tak, odstínit se od velké části okolí a samozřejmě switchnout na mindset, který je, jako je obětovat mu úplně kompletně celý život, že jo? aby se dostal na ten level. Jakoby jeho život není zábavný. Jo, rozhodně. Uhum. Jeho život je brutálně těžký, ab, aby on se dostal tam, kam se dostal, víš, a myslím si, že to nemusí být až zas tak těžký, když se ty lidi budou podprátat. to... No, jo, to, je jasný, to je jasný, Jakoby to, no. Um, no takže to jsme asi probrali školství, to jako s tím, jestli něco udělat, tak to je, hezky jsi tam mluvil o Veronice Žilkové. Jo, Veronika to byla, to byla v prvním ročníku a vlastně ta, ta, Díky ní jsem tam nějak setrval, ale jí vlastně taky vyhodili, takže pak už to pro mě nedávalo už vůbec smysl tam být dál, no. Nebo se aspoň snažit nějak to jako zachránit. Hmm. Co bys ty um, doporučil nebo prostě lidem, kteří třeba chtějí být v showbiznise úspěšný, nebo chtějí prostě zpívat, nebo chtějí hrát? Jako je to o těch kontaktech, nebo o čem? Nemyslím si. Nemyslíš si? A jak, Myslím si, že jak to bys je, na to šel? Dneš, v dnešní době jako internetu a vlastně tak je to, prostě jenom to dělat. Co prostě vzít kameru a natočit se? Prostě udělat to, dělat hmm. to. Prostě vydávat a člověka to jako vede samo. Já myslím, že jako není nějaká univerzální rada na to, jak to prostě, jako já kdybych jí měl, rád bych jí jako řekl. Já prostě... sám vlastně hledám pořád ty způsoby, jak to udělat ještě, ještě o kousek jako, jako, lepší a jak víc jako penetrovat vlastně nějak jako ty lidi. Takže... Um... marketing. No jasně, jasně no. A teď je otázka, jestli si prodávat hudbu, není to stejně jako prodávat tiskárny. Víš, jako, jako po, prostě po... Jako... Svým způsobem trochu je, ale nemyslím si, že to je špatně. Je to produkt, víš. Ty můžeš mít úplně geniální song, který bude prostě... Um, bude, bude geniálně zprodukovaný, budeš cítit, že tam je všechno dáš do toho, dáš strašný peníze do, do nějaký jako reklamy, do marketingu, vymyslíš prostě věci, ale nebude to fungovat a pak vydáš prostě věc, který třeba si říkáš, to nikdy nemůže. Hmm. Jako bavil jsem se s hodně lidmi z hudebního průmyslu i třeba venku a přesně s říkali, že seděl jsem s bývalým manažerem Nirvány a, a, ptal se, a on říkal, že kdykoliv kdy mu někdo říkal, že za ty léta se naučil jedinou věc, že nikdy nepoznáš, co je hit. Když za tebou někdo přijde a řekne ti, tohle je hit, tak to nikdy nebude prostě hit, nikdo to nedokáže definovat. Takže prostě pořád pracuje s nějakými emocemi, a to jestli to jako nějaké nějakými frekvencemi, které prostě buď budou rezonovat s těmi lidmi hmm. nebo ne, což, což je vlastně v tomhle tom je to těžký to ten orhanu. element té, ra té, randomness, nebo té, ten tam, nebo té, té náhody, tam, nebo pravděpodobnosti, tam vždycky bude hrát nějakou roli na druhou stranu. Čím víc se snažíš, je tvojí, když no, čím no, víc podívám. se snažíš prostě vydávat a pracovat, a tak, tak tím větší šance je, že si to podaří, že jo? Všechno je otázka statistiky, eventuálně podle mě. Jo, jo, je. je ale když se podíváš na ty úspěšný, třeba Beatles a tak, tak oni to prostě dělali, dělali, dělali. Čím víc to dělali, tím lepší byli, čím víc hráli, tím lepší byli, čím víc hráli, tím líp dokázali odhadnout, jestli to bude hit nebo ne. A i a si myslím, že ten timing je důležitý. Takže když ty teďka jsi udělal jakoby nějaký artistický dílo, který je podle mě úplně skvělý a rád si ho pustím znova, když budu mít náladu, ale. Myslím. Ale pak máš tady to, na co se prostě bude kalit a co si budeš chtít pustit furt, že jo? Asi, nebo pouštět furt dokola. Asi, no. ale a to zase, je podle mě ten produkt, že jo. Ale zase nechceš, jakoby, podle mě je dobrý mít ty v cílov, těch cílovek jako víc, víš, že, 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 že třeba ty teď, teďka jsi slyšel tohle, a teď, nevím, vydám nějakou písničku, která bude víc diskotéková, než to řeknu, nebo jakoby víc jako mm -hmm. jakoby odlehčená. A řeknu si, OK, jakoby dobrý, tohle mě třeba tolik nebaví, ale slyšel jsem tohle a vím, že jakoby on je, jako dobrý interpret, i když třeba tohle mě nebaví, tak se stejně přijdu podívat na ten koncert, protože tam budou i ty jiné věci. Takže ty nějak diversifikuješ vlastně i tu, tu, tu cílovku, což je podle mě jako důležitý možná. V jo a ty jaký pokryješ ty emoční spektra toho člověka mm -hmm. líp, protože on se cítí jednou tak, on se cítí, teďka třeba to 2019, 2.0, mně přijde, že to je víc pro holky. Mm -hmm. Jo, anebo prostě pro kluky, kteří prožívají hardbreak, nebo asi. je to takový jako hodně feminní, jo, takový jako melancholický, uh -huh. ale jako i to není jako špatný, ale v tomhle stavu ty se asi. asi nechceš nacházet úplně furt, to ne, znamená, je. já to nepustím většinu svého času. Na druhou stranu, teďka, co máš teď, tak to je taky jakoby specifický, ale už bych si to pustil vícekrát, uh -huh. protože je to prostě je hodně kvalitní. Ale zastranější trošku. Je, je to takový pro mě, pro kluka je to takový fakt, jakože intenzivní. Ale taky si toto. To. Ale pak máš takový ty věci, který fakt můžeš pustit do toho rádia, který když pak pustíš na, té, na tom koncertu, tak to úplně hypne celý ten ten. A to si myslím, že jsou ty, ty produkty. Ale další věc je, že... Um, Někde to někdo říkal, že často je to i o tom, jako kolikrát jsi schopen to, nebo ta distribuce i toho songu je strašně důležitá. Mm -hmm. Čím víckrát to, to audience uslyší, tím raději to bude mít. Že ta, yes. jako ta repetitivita... V rádiích to často právě, když se testují písničky, tak, tak vlastně lidi blbě reagují na nové věci, takže oni tam chvilku nechají v nějakých jako nebo delších rotacích, jakože prostě někde se tam ta písnička objeví a pak to teprve začnou testovat, protože by to testovali rovnou, tak ty lidi to rovnou prostě pošlou. je hmm. je to cokoliv, tak, tak se jim to prostě nebude, nebude, nebude líbit. No. Znáš třeba, nebo elektronickou hudbu posloucháš, nebo jo, vůbec ne? jako, zále, jako záleží, ale jako určitě, určitě, určitě mě baví jako velký spektrum. No tak třeba Swedish House Mafia je mm -hmm. prostě, jsou tři kluci ze Švédska, co jsou by strašně jako silní mm -hmm. v IDM mm -hmm. a oni právě mají, že ten, no podle mě hlavní je Axwell a on vymýšlí ty věci a oni měli jako duo Axwell, Ingrosso a hráli Měsíno. prostě ty obrovský festivaly Tomorrowland a tak. A na nich šlo krásně vidět, že oni udělali pár rádiových věcí, přes který oni si nazískali to publikum a nazískali to, že je všichni mm -hmm. chtěli poslouchat, ale v těch svých setech mají mix, mají tam Měsíno. i ty atmosférické věci, i ty rádiové věci. Měsíno. A působí to úplně geniálně, Měsíno. jsou mega silní a všechno prostě valí jak má. Se mi líbí docela tady ta strategie, že Učitě. jsou prostě chytří tady s tomhle jak to, uh, jak to dělat? To teďka budu snažit dělat, ano. Teď to povalím do těch lidí víc. Asi rádio, je bych řekl. Nějaký čas. Rádio je ještě vůbec silný, nebo to Spotify? Je to já radio, jsem že radio, zpát, já že říkám, jako, zpát. Jak a, se to a, dneska distribuuje vůbec, ty ty písničky? Máš to přes nějaký YouTube kanály, co mají silný odběratele? Nebo je to Spotify? Ne, Spotify, no. Ty playlisty na Spotify. Mhm, na playlisty tě, na Spotify, tě, jo. Jak TikTok. se do nich dostaneš? TikTok, přesně. Což ale teď mi přijde, že taky se to změnilo trošku, ten algoritmus toho TikToku. Hmm. No ale co ty můžeš no. dělat, je? Nebo co třeba je možnost, je, že máš tam nějaký top interprety a oni pár z nich použije nějaký tvůj song a máš prostě hit? Myslíš jako by interprety nebo nějakou, no, jako. No, creator. jo, creatory. Ale taky jsem tímhle taky jsem tím způsobem jakoby fungoval, no. že, jsem, mm. že jsem oslovil nějaký lidi, jestli je to baví, ten song. a a takže taky, přesně tohle, to je, je, je ten model, který dneska můžeš tlačit jako hudbu, no. A, a. Ale taky jsem mi stalo, že to jako nazdílou pár docela velkých lidí a třeba nějaký track, a třeba to zase jako nezafungovalo tolik, jak u to zafungovalo mega, no. Protože ono taky záleží, pod jaký video to dostaneš, jo. A nikdy nikdy nevíš, jestli no, to video bude úspěšný nebo ne. No, sami. Že to je taky jako random strašně. Jako hraješ hodně pro mě nejmá. No. Jako no. <laughs> není to vůbec jednoduchý. on se zdá, A že. A zároveň máš... zaplatit jenom jako tupou reklamu, na, že ti to vyskočí na YouTube, před no, ne. Hodně, tak to je prostě. To je, fake. Do pekla, no. to je fake, to nebude nikdy fungovat. To by, to by musel si někdo koupit od tebe práva, třeba někdo jako my, a udělat si nějakou reklamu a dát tě tam. A nebo s tebou natočit přímo nějakou myslím. reklamu myslím. a tak. To jo, to hmm. si myslím, že by jakoby fungovat mohlo. No. Um. Ty, teďka jsem toto, ale. Já tady mám strašně moc takových věcí a mm. ještě jedna z nich, co mě u tebe zaujalo, je právě ten bulvar, který jsme trochu přeskočili, mm. ale a ty vztahy s modelkama a, a ty, oni o tobě píšou, protože jsi pro ně jakoby nějak zajímavý. Jak tohle vnímáš, ten bulvar, nebo chceš o tom mít pokoj, nebo si říkáš ty vole, to stejně to, to než ta tvoje cílová skupina, ne? Ne no, a jako já to nějak jako nevyhledávám, víš to, jakože mm že jakoby beru to, že to je nějaká pořád nějaká součást. Pro ně jsem jakoby nějakým způsobem jako hrozně zajímavý. Prostě oni o mě chtějí psát. A často si myslím, že mi to spíš jakoby škodí, když o mě píšou, než že to spíš jakoby dělá nějaký úplně jiný mediální, oni nějaký jiný mediální obraz, podle mě, než když takhle mluvím tady jakoby v podcastu. Víš, že, že oni ze mě se snaží dělat nějakýho jako floutka prostě rozmazlenýho, nevím, prostě je to nějaká nálepka, kterou oni se mi rozhodli jakoby dát a vlastně z čehokoliv ji dokážou dostat, jakoby Aha. z jakéhokoliv rozhovoru, který jim někde dám. Prostě Češi to mají rádi, Češi mají rádi, že jsi synem tady. No jasně, no je to By tu nejvíc easy, nejvíc easy prostě jakoby uh, zbuzovat emoce prostě jako Aha. že. No, takže, takže prostě tohleto mě vlastně jako sere na tom nejvíc, že uh, že furt dokola vlastně jakoby se jede tady ten label jakoby, hmm. že jako ať řeknu cokoliv, tak oni to vždycky jakoby vytáhnou nějak z toho, že, z toho vy, že ty lidi nečtou víc než ten titulek, jako to je důležité říct, jako, že opravdu, opravdu jakoby vidíš na Facebooku to sdílej nějaký článek, tisíc komentářů pro a nikdo se nerozkneš na ten čánek. Hmm. A co si o tobě lidi takhle povídají, ty si to někdy... No jakoby, někdy se jakoby nebudu říkat, že jsem se na to nikdo nepodíval, jako to jsou strašné věci. Hmm. To jsou fakt jako, jako Že to jsou fakt lidi, kteří musí být prostě jakoby labilní, podle mě. Hmm. Protože to normálně člověk jako nemá, jako nevím, chodíš jako do nějakých diskuzí a píšeš kledem jako... Právě ne, no. <laughs> víš, že asi máš co na práci, nebo No, nemáš, Nikoho, to je ví, právě, nevím, no. těch, a To je fakt tak... Ježíš, já se nevím, víš, jako dívat nebo něco. Je to hnusný, těch, že? Je úplně takový. Úplně... Nenávistný často. No, jasně, jako, že máma ho měla potratit, víš co, takové no. věci. Fakt jako, že úplně jako, že je ten největší jako splodina toho národa. To jsou ty, co v tom únoru 48 šli s těma hráběma, prostě na ten staromák, jako no, na no ale, tím, ale, na YouTube ne. a na Instagramu už je to trochu pozitivnější, ne? Jo, jo, na mega, TikToku? Mega, mega. Na TikToku máš třeba jaký ohlasy? Pohodě, jo? dobrý. U těch jako největších videí jako dobrý. Zajímavé, hmm. Zajímavý, že každá ta síť má prostě trochu jiný způsob komunikace mm. a reakce. Mm. Že i když na TikToku... Instagram je super, protože tam máš vlastně jenom lidi, kteří tam se jako tam se to nedostane k lidem, kteří jsou mimo tvojí bublinu, že jo, víceméně. si, Reelsy, jo, právě. No, přes jako by jo, ale jak TikTok ty reelsy tam, tam se to dostane? A jako to, to tolik, mi přijde. To kuběr. je záleží na tom, a nevím, jak často tam publikuješ, ale kdybyš publikoval pravidelně reelsy, tak přirozeně se dostane jeden. Hmm. Z, to, je, to je vždycky kopíket TikToku. Že jeden z deseti nebo i nebo víc, jo se dostane prostě k ma mm -hmm. masivnímu množství lidí. Jedeš jakoby ty reelsy, shortsy, jedeš všetky ty vertikální videa na všech kanálech, nebo nebo si to nějak střídáš, nebo jak máš tady stříždám, tu strategii? Střídám, no, většinou střídám, ale teďka třeba já mám, jako měl jsem období, že jsem hodně na tom, že jsem fakt třeba vyhypel třeba 50 tisíc followerů na TikToku, během jako dvou měsíců hmm. nebo tří měsíců. A teď jsem, teď jsem třeba, jakoby zase nemám co tlačit, tak jakoby netlačím, jakoby Protože mě přijde, že už když děláš, opakuješ ty věci, které jsi tam dělal, tak jo. už to zase nefunguje. A zase se trošku změní ten styl těch videí, to, co lidi chtějí vidět, nebo že hmm. by bych tam dal to samé, co jsem tam dal před půl rokem, teď, tak to nebude tak fungovat. Hmm. Že se zase mění trošku ten, jako, to, co ten algoritmus jako vyhledává. Takže teď si spíš jako, přesně jako chci tam jakoby tlačit věci, který a až, až teď třeba budu hotový ten single, tak k tomu jako vymyslím, co okolo toho budu chtít jakoby udělat. Mm -hmm. Jestli mi rozumíš. Jo, rozumím ti, jako po nějakou fázích, kampaní, jak, no. jak to... No. Ne, ale fakt, to si myslím, že je prostě essential, ale ne. nevím, jestli na toho někoho máš, někoho máš, ale... Já myslím, jsi... že na to moc lidí není právě. Tak Můž samozřejmě to... musí jít z tebe, ale mít jakoby nějaký tým, který ti pomůže oddistribuovat ten kvalitní... Mm. Mám jakoby Universal můj label, mm -hmm. můj label, který, pod kterým jsem podepsaný, tak tak, tak jako by samozřejmě tohle to hodně jako řešíme, no, ale je to, jako co se týče toho TikToku, tak tam, tam jako je to, je to těžký najít někoho, kdo tam fakt jako, že fakt rozumí, no. No to je, ale jakože určitě tam je možnost. Uh, podle mě to chtělo vytáhnout nějaký 15 patnáctiletího genia, který prostě mm. úplně ví jakoby. A oni sami, oni když budou, když ty budeš s tou komunitou a budeš dělat pro ně content a je vidět, že oni tě jakoby sledujou, ale podle mě, oni si, on, oni si sami řeknou, víš, že oni mm -hmm. chtějí z tebe prostě. Jasně ten obsah, aby, se, aby ti věnovali tu pozornost a pak oni ti sami pomůžou, když budou vidět, že se jim budeš věnovat, že yes. No. Yes. Ještě nechci říkat poslední věc, ale a nechci ani jakoby kon, končit negativně, ale máš tady drogy, alkohol a tady tyhle věci, hmm. ty jsi do toho spát, nakonec. no na, nejlepší no. nakonec. <laughs> ty jsi do toho prostě spát. <laughs> Ty to do toho nějak spadl, jakože do toho alkoholu a do různých dalších jakoby látek a jako hodně se i kalil a tady tyhle věci, nebo? Je, jak se ptáš? <laughs> ne, já nevím právě, Je, ale jako trochu se ptá. no. Trochu se ptáš. Um, tak měl jsem své období, no. měl jsem své období, kdy jsem experimentoval s různýma věcma um, a prostě kalal jsem asi víc, než to bylo zdravý. Jak Takže... často, třeba? Já myslím, že jako několikrát v týdnu. Hmm. <laughs> Jak vypadala kalba Adama nevím, v 18, 17? V 18 ještě v pohodě, já myslím, že nejhorší, nejhorší, teda, nejhorší, nejhorší, bylo od 20 do 23 let, bych řekl. Tři roky, jo? Jako tři roky, jo. No. Pak Může už to, to jako už to už začalo, už jsem, si říkal, už se začal dávat pauzy, no, a teď už si dávám jako velký pauzy, už, už vlastně jako, uh, no, jako velký pauzy. Takže... No jak to vypadalo 20 až 23, to jsi no, prostě kalil v Praze. Právě. Ne, <laughs> nekecej, jo, to no, jako, jako musím říct, že mám to slitý, mám to slitý no, tady to období života. Jako slitý do jedno, jakože vlastně nedokážu úplně rozeznávat ty časové úseky, jakože fakt jsem... No, no, to bylo až tak, jakože? No, no. Jakože no. spousta věcí, které si nepamatuju, což mi mrzí. Ty vole. Jako nepamatuju si... Nepamatuju si spoustu věcí, no. Spoustu no a tak... sekání, spoustu lidí. Nepamatuju si. A co se tam vždycky a... jako by třeba přišel někam a by dostal se z dostavu jako velmi rychle, že prostě se jako jenom kalil nebo jako z nějakého důvodu asi, jsi to nedělal, protože jsem si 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 to si, že, Myslím, že si to ne. nepamatuju, protože toho bylo tolik, že, to nepo, že se, mi to solilo do jedné takže už se ne, někdo za mnou přijde a říká, pamatuješ? já to prostě <laughs> fakt třeba jako už jsem takový dost jako dřív, jako jako soubory vlastně live e, a, a fakt tak jako spořádaný život se svojí holkou, víš se psem, prostě jako budu, <laughs> už pak jako nedělám žádný jako píčoviny a, a někde prostě sem a přijde nějaký prostě týpek někde prostě v restauraci třeba a je hey, čau, jo, pamatuješ tam a tyhle tehdy, jak jsme byli, jde, tam byli do ráda a prostě a teď prostě jenom vidím jako ve svojí přítelkyně, jako kouká, tyhle, co to, co se je, a, a, a teď jako Snažím jako neznáčit, že, že to jako nepamatuju, ale mi to jako hodně jako nepříjemný. <laughs> Takže jo, jako by vostudy jsem bych řekl udělal dost, no. Jakou ostudu? Nevím, prostě Já prostě to je celko... představit, co jsi vlastně ne, dělal. Je, je, se... Prostě ne, je ne, úplně mega skalil, jako, jako mega chlastal a jakože prostě no, se, jako prostě. Nevím, tancovalo, jale, zpívalo, nebo prostě... To bylo asi, co... asi to lepší, jako, <laughs> co se <jste> dělo. Tak... <laughs> Já, nevím. já jako vlastně nevím, jestli jsem úplně jako ještě připravený do nějakých jako detailů, Myslím, Ale že, do různých já bych průvů, to chtěl ne? jakoby asi asi o tomhle tom tématu chci mluvit až s nějakým jako ještě v delším odstupem, hmm. jakoby že, že o těch historkách o těch věcech si říkám, že, hmm. že to chce aby to mělo ještě delší odstup od toho než, než teď, že ještě pořád je to poměrně jako pár let zpátky, takže to jako hmm. není ještě zase tak jakoby dávno. A kluby asi jo, asi různý taky jako, že jo, no, kluby, kluby, jako mě bavili, když jsem byl mladší spíš. Pak jsem se dostal do fáze, když jsem spíš chtěl být jakoby schovaný od lidí, jakože, že jsem si říkal, že už jako ve, ve, chvíli, když se za, to začneš stydět, že kalíš, tak je, myslím, na čase jakoby, přestat. Když už víš, že, že jako, že, um, že... to asi není cíl tvýho života, že jo? No, že už je to ostuda, víš, já myslím, že jo. že, že, že v okolo těch 25 let toho života je přijde taková ta fáze, kdy už by to, že přijdeš vykalený do práce nebo něco, že už to je jako, už si lidi řeknou ty vole jako fakt, hmm. víš, a, a buď tady to jakoby chytneš, anebo ne. Hmm. Jestli mi rozumíš. Jo, jo, jo. Když je 18 a 19 a přijdeš vykalený prostě někam Tež na brigádu, jí. tak úplně, jsi frér, že jsi to dal, víš mm. Ale mm. prostě pak najednou, <laughs> najednou už jako se řeknou, kámo máš problém, jako víš to, ty mm. se já sprchoval a dej se do jako. Mm. Takže mm. myslím si, že tohle to je, říkal, Noel Gallagher z Oasis říkal, že že drogy přestal dělat v 35 nebo v okolo 30 let, že prostě po té 30 už to není cool. Když už je to trapné, když lidi jakoby prostě kalej a fetujou víš co. Hmm. A já no to... si myslím, že na tom něco je. Já myslím, že na tom něco je. Jakoby když jsem chodil jako hodně, jako do, na Prahu jedna <laughs> tak jsem potkával spoustu frajerů, kterým bylo třeba po 40, který jakoby přesně vydělali ty prachy konečně, měli ty rodiny a teď prostě začali tam jakoby honit prostě um, víš co, doma manželky, víš co tohle, je, je, je. a ty tam začín, teď tam vlastně honili ty typky, ty co tam, no, no jenom modelky, oh, hezký, hezký modelky je hodně odvážný slovo, bych řekl. <laughs> jakoby ty holky, co tam číhali na tom baru a prostě a najednou, najednou se to prostě cítil jak se posrali ty rodiny, jo. vlastně, svoje zdraví, žup, že protože ve 40, po těch 40 už to jako ta recovery je jakoby, jakoby horší, víš <laughs> to, co, co si bude, víš a, a, vlastně jsem si říkal, ty bláho, tohle bych nechtěl být jako já. A myslím si, že vlastně je lepší si to odžít jako mladý hmm. a, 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 vlastně říct si OK, tak jako myslím si, že tady tohle ten pohár jsem naplnil až po okraj prostě a že už, už jakoby není v tom, v tom, co jakoby uh, objevovat v té v jakoby extrémní nějaký jako party. Jo, protože jsi to zkusil, víš, o čem to je, a nepotřebuješ... Není to dobrý, jako není to dobrý, Cítíš se na hovno, jsi unavený jako nejsi schopný dosáhnout svých cílů, ale jsem rád, že jsem to, hmm. že mě to nepotkalo prostě jako v pozdějším nějakým fázi mýho života, no. Jo, ale když jsi kolem ty 20, tak jsi schopen se z toho zregenerovat nějak. No, no psychicky, prostě ale... mentálně prostě, hmm. tak no. hmm. No, ale jakoby přestal uh, to dělat právě z toho důvodu, že asi to negativní trochu převažovalo nad tím pozitivním, ne? Já se chci cítit dobře, jakoby já chci být odpočatý, víš to. A, a já jsem začal pocítit jako strašnou, jako upřímně, jeden z největších faktorů, proč jsem jako přestal vlastně jako kalit nějak extensivně, tak bylo, protože jsem byl strašně umamenej. Jako, jakože jsem byl schopný spát prostě 16 hodin denně. Hmm. když jsem nemusel něco dělat, a když jsem něco ještě do toho musel dělat, tak to bylo úplně jako crazy. Takže jako tohle to mě nebaví, takhle já ten život jako nechci, a říkal jsem si, jak buď takhle to mládí jako prožiju, tak takhle jako celé to úplně jako poseru víc to, nebo hmm. ne, nebo jako když mám prostě celý život na něčem makám, víš, tak jako prostě musím to dotáhnout a teď jsem mladej, tak jako kdy jindy vlastně jako to tělo mám vždy mít jako tím dobrým způsobem než, hmm. než teď prostě. No ale něco tě k tomu táhlo, bylo to právě to, že cool lidi, že prostě jízda, že zážitky, nebo? Z začátku asi jo, a potom možná tím, jak jsem odmala makal, mm -hmm. tak jsem měl možná nějaký jako syndrom nějakého vyhoření, víš co? Mm -hmm. Bych řekl, jako v takhle mladý, ale mm -hmm. myslím si, že do jisté míry, jako je to, je to, je to asi relevantní vlastně jako analýza prostě to, co jsem dělal že uh, že jsem byl, byl vyhořelej, no. že jsem nějakým způsobem um, nevěděl úplně, a teď ty lidi mě brali jinak, než jsem chtěla, aby mě brali a teď všichni měli furt jako toho, jako klučíka hodného. ale já jsem se vlastně cítil, že vnitřně proti tomu chci nějak jako rebelovat, víš, že, že vlastně jako můžu být ten tvrdý týpek prostě, mm -hmm. který jede do party, a, a že si vlast, a teď jsem, a myslím, že to byl velký faktor toho, proč, proč jsem vlastně dělal, ale pak jsem si uvědomil, že to je to vlastně úplně zbytečný, že jako můžu být úplně v pohodě, jakoby sám sebou a že se nemusím ničit na to, aby mi lidi věřili, že uh, jakoby to, co dělám, je upřímný. <laughs> Měl Já jsem pocit, že jsem si to... jakoby nějak, že by být nějaký jako rozervaný a zničený, aby to mělo nějakou váhu, to, co dělám. Což je úplně jako píčovina, ale vlastně asi, asi to je jako jeden z těch faktorů, no. mm -hmm. Hmm. Měl jsi tam nějaký moment, kdy jsi řekl, že tohle je už fakt jako kokotina? Nebo mm -hmm. to bylo pos... Mm -hmm. Že už se cítil tak na piču, že říkám, říkal, mm -hmm. vole. Jo, určitě. Jo? Určitě no, taky. Uh, jako těch momentů bylo víc, ale řekneš si, že přestaneš a pak to zase uděláš znovu víc. Jo, ale pak to dojde do toho momentu, kdy Ale, už ale ne, prostě že jo. jako říkám, no, jako, jak, jako by, co se týče tady toho, tak jako já si myslím, že důležité um, důležitý je si přiznat nejdřív, že, že, že jako to přeháníš. Mm -hmm. Vůbec si to přiznat je jako velká, velká, jako, um, je jako důležitý, důležitý moment, víš co? A potom se s tím jako snažit něco dělat, no. A jako by pokud někdo smák sklony k nějakým jako um, kalení, nebo jako jakýmkoliv jakoby závislostem, jo, na tom. Čemkoliv téměř. tak si prostě dávat no. jako pauze. Já myslím, že lidi si často dávají nějaký jako přepíčený cíl, jako nikdy to neudělám už hmm. a to je prostě neudržitelný. Podle mě jako um, fakt jenom se naučit té sebekontrole, což je jako mega těžký, ale, ale jenom ta sebekontrola v tom, že prostě si řeknu, tak ty to neudělám 14 dní a fakt to dodržíš těch 14 dní a pak si můžeš pak to můžeš stupňovat, řekneš si, tak teď to neudělám teď to neudělám měsíc. Jasně, zjistí, víš, že to a najednou to jde no. a já jakoby, jsem schopný jako dlouhý měsíce být vlastně úplně abstinent. Mm -hmm. A jako někdy jsou momenty, kdy to je těžký, těžší, ale vlastně už jsem, ale už jakoby jakmile přijde ten moment, kdy prostě někde, jsem někde a víš co, jsem v prostě v hudebním průmyslu, v show businessu nebo a to není jenom jakoby tohle odvětví, v jakém oddělí, kámo, pojdem na pivo, tohle, tohle, to, ale už umíš jakoby říct to jo, ne. Jo. Ne, v nějaké míře to tam musí asi zůstat, protože to je tak ve společnosti zažraný. Ale řekneš stokrát ne a prostě po sto první řekneš jo a prostě posereš to. Ale v pohodě, jako by oklepal se to, ale těch sto ne, už hmm. tam jako by víš, že jsi schopný to udělat, takže to neopakuješ. A myslím Přesně. si, že musíš být net positive, víš co? <laughs> <laughs> jako v tom, takže když si řekneš, že jsi se za rok vzkal prostě jenom desetkrát, tak je to dobrý, podle mě to je v pohodě, nebo pětkrát, víš co? Ne? je to právě asi o tom, pro někoho to může být hodně, pro někoho to může být málo. Jedno je, jak se říká, jak říkají alkoholici, že jedno pivo je moc a dvě jsou málo. <laughs> jo, jo, rozumím. <laughs> Ale mně se líbilo, poslední věc, věc, co říkal Jirka Procházka, někdy jsem to viděl, když se k němu vracím, že je čas přípravy, čas boje a čas oslav a že to je jako biorytmus, ry který jsem si nějakým způsobem dodržovat. S tohle tím mega souhlasím. Hmm. Jakoby, a ještě, ještě řek, jeden kout řeknu od Hryst na Forda, není to o té party, ale je to o tom, co slavíš. Hmm. Hmm. Hmm, to je zajímavý. Není to o tom, co slavíš. Není to o té párty, e, ale je to o tom, je to co, o tom slavíš. co slavíš. Jasně. Což mi přijde... Uh, it's not about the party, it's about what you're celebrating. Aha, co to Což znamená? si myslím, že se pojí Jak k tomu to procházkové. Já myslím, že... Musíš si to zasloužit? No, party? Co, ty, co ty prostě, jakoby, co, co slavíš ty, co jsi dokázal, víš co. A myslím mm -hmm. si, že ta oslava je jako důležitý důležitá věc, která se má dodržovat. Je fakt, je fakt, že se tady často slaví věci, které jsou úplný kokotiny. Exactly. Huh. exactly, no jasně. Jo, jo. Přesně jakoby kolik je momentů, na který když si řekneš, tak teď si fakt jakoby zasloužím dát si panáka, víš teď mm -hmm. si zasloužím, tohle to je jakoby moment, kdy ty se cítíš vnitřně tak spokojený s tím, co jsi jakoby dokázal, Hmm. Je to tak velká událost v tom životě, že prostě chceš ten moment nějakým způsobem ještě jakoby podržet v té emoci, v nějakým tom, myslím si, že ta oslava má mega smysl, ale přesně jako tahle má narozeniny a tohle to a to, že kámoš má narozeniny, prostě není důvod, proč přesně. si musíš se střelit do pěti do rána, jako. To je pravda, no. Víš, jako že je fakt, že i ty party pak jsou úplně jiný, že? protože vlastně sdílíš nějaký úspěch a můžeš to, můžeš to jakože já nevím, jak kdyby usadit v té realitě, jo, tohle se stalo mm -hmm. a oslavilo se mm -hmm. to a otočil se list a teď je čas a, jít. A, na... a vyčistíš a jedeš, a jdeš zase ten grind prostě výstat. to si myslím, že tohle je, tohleto je způsob, který třeba pro mě jako funguje, mm -hmm. že by, když bych cítil, že se mi podařilo něco fakt velkého v životě, jakože si řekl, OK, tak teď je čas to jako oslavit, mm -hmm. Je to slavím. Ale jinak prostě, když jdu na nějaký hunt, tak většinou prostě jdu spát brzo. No. Ve 12 no. řeknu ahoj a prostě jdu si lehnout. A já jsem ráno rád, že jsem, že jsem jakoby ready. Mm -hmm. Rozumím. zajímavý mega. <laughs> to slavení je, je... je... důležitý, no. Nad tím je je důležitý, důležitý ale ne, jako říkám, <laughs> Musí to být. Prostě, musí to být prostě bomba, no. Něco, musí to tak jako prostě titul, chápeš? Jo, jo. jo. <laughs> <laughs> A, ještě myslíš si o sobě, že jsi, že jsi special, nebo že jsi výjimečný? Myslím, že jsem výjimečný. Každý člověk je výjimečný. No dobře, ale jestli máš takový ten. Jako jestli mám takový ten syndrom toho, že si myslím, že. Ani jsem... ne, já nechci jakoby negativně, aby to znělo, ale jestli je to něco takového. Já, to, že se... já to beru tak, že žiju svůj Matrix. No. Takže to znamená... ve svém světě jsem výjimečný, víš to. Aha. Chápeš? Ve svém světě jsem výjimečný, protože jakoby, jako musíš věřit tomu, že, že jakoby, ať se stane v tom životě cokoliv, že to nějak jako překonáš a že máš co jako nabídnout, že máš něco jakoby navíc, víš to, to tomu musíš věřit a třeba je to jenom nějaká jako domněnka, ale ale myslím si, že člověk jakoby prostě má pracovat s tom, jakoby v mém Matrixu já jakoby žiju prostě svojí realitu víš uh -huh. Takže v ní jsem jakoby, v ní se je člověk jakoby výmačnej, že jo. Uh -huh. uh -huh. Nebo co si o tom myslíš? Ty, na tom. Ty jsi řekl pár takových věcí, na kterým asi budu muset zamyslet. <laughs> Vytvoříš si svou realitu, kde jsi ta star to, a, a penetruješ tím to, reality. To, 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 není, to není, to není jakoby, jakoby realita, že já jsem jakoby, Nevím, jestli je to o tom být star, jako to, že se člověk cítí jako výjimečný. Tak ty jsi tvůrce té reality vlastně asi. Ale jako by přesně, to jsi to řekl, hmm. že jako já jsem tvůrce svojí reality. Každý jsme tvůrce svojí reality, co, co ty víš, jestli všechno okolo tebe, jako no, jestli to jasně. je jako a to už bychom se dostali někam úplně jinam. Ale um, jako by přesně, jako pokud jsi tvůrce svý reality, tak musíš v ní být jako by výjimečný, já taky si vědět. myslím, no, že, že prostě takový ten, takový to, co si říká, jo, ty, ty si myslíš, že já si jako já bych hrozně rád si třeba udržel tu pokoru, ale pak si říkám, to vůbec nehodí. To nemůže vůbec s tím schovat. nerozporuje, podle mě. To s tím vůbec je, nerozporuje v tom, že se máš chovat jako čůrák, víš? Ne? Jako, že... <laughs> Jasný, tak to už je zase ještě, ještě něco dál, ale že jakože stejně takový ten pocit toho entitlementu, že já jsem lepší než ostatní v mé realitě, ale ty nemyslím negativně, ale že prostě si věříš, že. To není, jestli jsem lepší. Jakoby, že zase jsi lepší nebo horší, naopak, jako tím, že by je spoustu lidí, kteří jsou lepší než ty. Hmm. A, a, ale prostě jako přes to všechno můžeš věřit tomu, že, že jsi jakoby výjimečný víš co? Ale jo, můžou být jo, i jiný výjimeční lidi, jako jo, ale... Jasně, rozumím. Ale... Um, Myslím, že to je něco, co tě jakoby motivuje víš, jakoby ještě jít jako ten krok dál možná. Hmm. Myslím že tady tahle nějaká validace ti právě, že dodá, že v, kde spousta lidí si tohle nemyslí, tu kuráž a takovou tu ten drzost trochu... Možná, jo, jako. Drzost drzost. Hmm? K tomu jakoby jít a tvořit, protože věříš tomu, že ty jsi schopen vytvořit něco Slastně lepšího. A, a, a co, že se to nikomu nebude líbit, nebo že ti a? lidi řeknou, že jsi prostě kokot, no tak jako... Dobrý, no tak to zkusíš příště zase jako jinak, no. Ale, ale, ale přesně jako kdy, ve chvíli, kdyby jsi si tím nechal, jakoby, pos a jakoby může tě to bolet, ale ve chvíli, kdy se tím necháš jakoby srazit, tak tak už se z toho nemusíš nikdy vyhrabat, víš co. Takže dokud hmm. sám sobě věříš, že jakoby máš na to ještě něco udělat, udělat ještě jeden business, udělat ještě jednu firmu, udělat ještě jeden track, jo, jo. A zkusit prostě ještě potrénovat trochu víc a, a tak dokud ty věříš tomu, že na to máš, tak víš co, Konec je až opravdu, když je konec. Hmm. <laughs> Obklopuje se ještě, už nemáme čas, ale hmm. uh, obklupuješ se lidma, kteří jsou dobrý, nebo jak si udržuješ tady to, aby abys ne? nešel? Já si dolbu. myslím, že. Uh, uh. mám, mám, tak... mám, mám obklopu se lidmi, kterými cítím, že mi něco vracejí. Že to není jenom, že jakoby já je zajímá se, chci jejich pozornost, ale že mi je něco vracejí takže často, takže v tomhle tom, no, nějak jakoby, musí to být nějaká vzájemná energie, která probíhá, jakoby, že to není jenom, že do někoho investuješ a nevrací se hmm. ti to zpátky, ale že to je nějaký dialog. Jak, jak si vybíráš takový lidi, nebo jak je rozpoznáš, že to ano? To ti dá život do života, život ti, život jen, jakoby lidi a buď, buď, a buď ti v tom životě zůstanou nebo ne, no. Ale A zároveň si... si myslím, že musíš být nekompromisní, pokud někdo mm -hmm. je toxický v tom životě, tak prostě musíš odříznout, no. Mm -hmm. A to už jsem taky udělal. Jo. Že... Uh... A jak jsi to zvládal tady tohle? Nejdřív těžko asi, ale pak jsem pochopil, že, že fakt jako jakoby já, já, jakoby já chci z toho vít dobře, víš co, já mm. musím, jakoby, musím být obec trošku v tom, že Musíš, ja. potřebuji, ab, jakože nechci, aby něco, aby bylo destruktivní, že? takže nechci se jako ubližovat, ne, nejsem člověk, který by se liboval v tom sebe ubližování, takže to se týká i nějakých komizelických jako, vztahů určitě, no. i v milostných, v jakýchkoliv. Mm -hmm. Že v momentě, kdy cítíš, že to jde trochu šejdrem, tak dáváš tomu nějaký šanci. těm šance, lidem nebo... dám třeba prostor, aby se jakoby z toho zpamatovali, Že třeba jakoby můžeš k tomu něco říct asi, a když cítíš, že jakoby jim není pomoci, tak, tak jim musíš nechat jít někde. No. A třeba je za pár let potkáš a budeš mít strašnou radost z toho, že se posunul v životě. Hmm. To stejný věřím, že nebo udělali ne? lidi mě jakoby někde, hmm. takže. A poznal jsi něco takového, že jsi třeba nevím, někoho táhl sebou a pak, když nebyl vedle tebe, tak prostě... Jo, my, to krát, jasně, hmm. určitě. Jako já mám svůj holku a tu fakt jako miluju a jsem s ní strašně jako šťastný. a ona mě, ona mě, jako hodně pomáhá, víš co, mm -hmm. v tom uh, jakoby uh, se uklidnit. A prostě pro mě, takže pro mě třeba jako to je velký faktor, že samozřejmě jako třeba nemám tolik času jako by úplně felit s kámošem jako dřív, ale, ale zase pro mě to je jako strašně důležitý třeba faktor Tím bych to chtěl jako by zakončit, když se na to náhodou dívala, takže já bych ne... <laughs> <laughs> a jako, že, že, je to, je to jakoby náročný ten vztah, jako obecně vztahy jsou fakt náročný a žádný vztah není jednoduchý, ale overall jsem jako hrozně šťastný, no, že, že jsem ji jako našel v životě je to, je to jako je, je, je ta žena jako důležitá součást, nebo hmm. partner, nejenom žena, může to být i muž, uh, jak u koho, žiju, ale um, jako partner v takovémhle slova smyslu je, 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 důležitý. Co ti to, co ona, co je na ní? Proč ona? Proč je ona skvělá? Ty oni všude hezky mluvíš, hezky oni píšeš. Uh, je snad Ale 18 je, nebo 19? Je, je 8, no, 18, 18. A vůbec nech, jako, je Ona je většinou si holky myslí, že ti můžou změnit a nikdy se jim to nepodaří. <laughs> Ale jí se to nějakým způsobem podařilo. Hmm. A čím vůbec? Já vůbec nevím. Je, to je si myslím, že je mezi asi jako nebem a zemí. No. Tady je ta otázka. Že někteří lidé mají tu schopnost na tebe nějak působit. Hmm. A, z, a změnila tě nějak vědomě nebo. No jako já jsem jako asi byl ready na tu změnu, jakože kdybys mě potkal rok dřív, tak asi já si by nebudu, ale, ale byl jsem jako ready to zkusit dělat jinak ten život no, trošku jakoby si napravit jakoby ty i ty věci a nějaká upřímnost mm. a tyhle věci, takže. Jak najít takovou holku? To to, to vůbec nejde Přiš jako, někde, to prostě neví? jako musí stát no. Mm. A jak byste se vůbec Kolik úplně nějak jako, um, nevím, jak jako na Instagram jsme se reagovali na něco, jakoby, a jakoby pak jsme Aha. se nějak jako potkali a přes historička no, přes nic takového. A, pak jsme se potkali někde. Historička ty vole, není to normálně, mně přijde, že to fakt funguje. Jo, jakoby je to. Je, prostě jo. se to děje na těch stories, ty vole. Mm. Ani na jakoby podpostama nebo Zajdeš nikde jinde, na ne, kafe ale... a prostě to a hmm. pak nějak už to, ale jako přesně, mm, bylo to vlastně jako instantní nějaká kone, jako connection, no, že jako to bylo. Že ona ty, zareagovala ne? na něco, co zdal ty, nebo ty zareagoval? To na už to? si nepamatuju přímě, jak to bylo. A co, jako i proklikl jsi, nebo proklikl, no, no tě znala, si... tak tebe asi znala, že ty jsi znala, No ne, jak jste si psali, tak jenom jako, že nějak, jako nic velkýho a já jsem tehdy jako ani jako prostě ne, jsi neočekával, psali. Řekne že... Prostě ten start. Jakože já jsem, nebo možná něco jsem reagoval, já jsem něco, jakože, jakože, haha, vtipný, něco, víš to, no. pak no, usáp, tohle, bla, bla, bla už jako, mm -hmm. jakože ne, jsi krásná, <laughs> ohinek, <laughs> wow, hey, <laughs> jsem celý bez sebe. <laughs> Všimnáš si, některý ty, některý ty holky, jak mají třeba ty, prostě jsou třeba mladý a dají pár nějakých hezkých, prostě jsou krásný, mladý, a dají a to pár právěk, tam. Jo, jak tam píšou ty ohinky a to, co říkáš, jo. Takový ten, takový ten, takový ten, Ne, ne, ten nejhorší je takový ten, uh, ty kapičky, kámo, to, to vždycky Ty kapičky už jsou moc. Úplně. No, <laughs> ty už se ani tady chrát. A taky jsem byl tady ten simp mod, když mi bylo třeba 19. Jo? Jo, že co? Že to, to bylo, já jsem to bral, že to je prostě, uh, Víš co, když napíšeš prostě deseti holkám, tak je, že je to jako otázka statistiky. <laughs> ale tak je, trochu. Ale samozřejmě můžeš navýšit tu jako by můžeš, můžeš to vyhnout věcí. do úplného extrému, ale ty bláho, to je už fakt těžký, to už musíš mít kalendář prostě a to hmm. je těžký, no. Už fakt jako paní Markéta, ty Pondělí ráno, ty v 10 hodin, brunch a pak tamhle to, to je těžký jako tohle ten lifestyle jako nejde, nejde žít díl podle mě jako pár let. Hmm. Ale tak zase být, no. Ale já si myslím, že i DiCaprio to nemá, tak jak se o něm mluví. Svon si to jede prostě, víš co, pomalu, hezky. Pohodu, víš? Jedno za, jedno, jedno za, druhým, ale žádný jakoby stres, by toho haslil nějak moc najednou si myslím. Když že... to haslíš moc najednou, tak je do práce. Ale když to má za sebou, no. tak si myslím, že to je úplně součást yes. běžně jeho yes. života. Yes. víš co? Yes. Tak jo. jo. Já budu muset letět jo, ty Jo, jo, <laughs> Já ani nevím. Uh, právě. Pardon. 12.30. Ne, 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 v pohodě. Děkuju moc, že jsi přišel a budeme tě. Tak jo? Budeme koukat Hele, na tebe super. a podporovat. Děkuju moc, a díky za